A já si teda s dovolením dovolím začít. Dneska vás při hře čeká sestava elitních dobrodruhů, kteří se dodrápali na šestou úroveň. Myslím, že tady máme nekromanta, kdo pak to je? Maro, povíš nám něco o sobě? Mám teď to. Mám. Ano. Myslíš jako? Myslíš, že na to jsou všichni správně. Býváš tím mým patologem. Ale spácháte nejhorší zločin. Práce se změnila v zálibu, záliba v posedlost, posedlost v životní styl. Tam, kde si běžný hobit Vlastimil Všelístek objedná druhou večeři s dámelem Bas, Kornil Vešňov s hnilý kus kýty prostě přivede k životu a říká tomu Ralstrava. Ano. Já myslím, že perfektní. Děkujeme moc za úvodní vložku. Pak tam máme Teurga. Ne, Medikuse. Ano. Moc toho Medikuse. Tak půjdej. Já bych to se schrnul velice jednoduše. Já strašně rád pomáhám lidem, protože já jsem v životě zažil spoustu problémů a tak občas tohle jim nesmíš říkat. Neříkej jim to. Je to jednoduchý, vždycky máme úkol něco zmlátit, něco získat, tím se to vyřeší. Kdo nemá na to být v armádě, ať tam není, protože každý je jenom buď maso, anebo ten, co ho loví. Takže bach. A proto rád všechny lelé. Mám spoustu doplníků na sobě, no. Jakože ruku a nohu a oko. A tak. Hlava, ramena, kolena, palce. Já bych ještě poprosil teďko z pohledu hráče, když popíšeš svoji postavu, jak vypadá? Věc se hrozně hrusně, protože já skutečně mám schopnost mechanické augmentace, to znamená, dokážu si vyrábět věci, které na sebe dokážu dělat, respektive připažovat. A aktuálně mám umělou paži, umělou nohu a umělý oko a všechno mi to bere charisma, já mám teď asi tak jedna. Takže zrovna tak vypadá. Tak. Vypadá jako válečný veterán, který prošel třikrát tam a zpět minovým polem a snažil se to zachránit kusy železa a protézami, které na sebe našil, jo? Poměrně neúspěšně. Takže... Jako Alastor Moody, bez... No, je to fakt romantika. Yeah. Něco je zakryté tím, že má šaty. Samozřejmě, pokud má nějakou halenu a kalhoty, tak to není tolik vidět, ale ono to různě vrže, skřípe, pohybuje se takovým zvláštním jako krokem. Překvapivě se pohybuje celkem rychle, i když hrozně nepřirozeně, takový zombie a la Valka Z. Takže běhá rychle, trhavý pohybem a s tím okem je vyloženě, když mrkne, tak lidi prchají. Sexy kousek. Koho tady máme dál? Máme tady vzácnou kněžku. Jo, Jasmína Jabloňková je pohodová poušice, má na sobě takový dlouhý, volný, pošívaný šaty, nějaký pětinky ve vlasech. Vlasy má udrnatý přirozeně, jak poušící mývají, do toho tam jsou nějaký, spíš už dredy, než nerozčesaný vlasy. Samozřejmě na krku má symbol svého boha. Vyznává osud, chce jít za dobrými příběhy a věří, že ji povede správným směrem. A symbol je, že prostě je potřeba mít čuch na tu správnou cestu. Je to obrovský nos. A na jehož konci jsou brýličky, protože ty symbolizují moudrost, samozřejmě, neosudí moudrý. Jestli vede čuk, tak vědeme s náma. OK. To si s náma dobře, na čuk. Dobře, a sestavu doplňuje poslední, tentokrát běc, aby ta družina byla vůbec něčeho schopná. Že nevím, o čem mluvíš. Tak pojď do toho. Je to tak. Jizyko Vadlina, jediný kompetentní trpaslík, který tyhle ty skupině byl, že je jediný trpaslík. Je to běc, ranař, přesně takovýho, jak byste očekávali, s velkou sekerou, obouruční pro něj. Mohutnej ponovous, v tom ponovousu zapletený nějaký prsteny bronzový, možná kosti od včerejší večeře, kdyby. Číro, samozřejmě, musí být, nesmí chybět.
V inventáři má napsaný letní šaty a říkám, že má možná bedelní růžku. Nice. Ale je potetovaný komplet celý. A samozřejmě tam možná hruč s chlupama, který jsou delší než ty vousy pomalu. Perfektní, děkuju moc. Tak já vám děkuju za intro vašich postava. A teď vás s dovolením uvedu i s ostatními do toho, co vás čeká a kde vlastně jste. Příběh se odehrává na severu v království Othion, je to sever domoviny. A ta země je poměrně bohatá, všem se tam celkem daří. Už dlouho se tam nic extra zlého nestalo. Pro dobrodruhy je to místo úplně na hubno, protože tam není jako co dělat. A naštěstí existují nějaké lokace, kde je možné něco dělat. Konkrétně na severu, kde teď probíhají nějaké šarvátky mezi jednotlivými knížectvími. Očividně tam někdo bohatý zemřel a zbytek se to rozhodl rychle vyřešit, protože nenechal dědice, tak se tam o to rvou. Král do toho nějak nezasahuje, zřejmě se rozhodl, že počká, kdo se ukáže nejsilnějším. A mezi lidmi, těmi lépe informovanými, kolují zkázky o tom, že spíš čeká na to, až se tam trošičku pokrvácejí, aby jim trošičku snížil jejich moc a aby je potom dokázal srovnat do latě. Takže on je celkem v pohodě, počká si, až se to tam vyřeší a potom dohodne podmínky. Takže na severu se v tuhle chvíli najímají žoldáci a přeplácí se, kdo tam chce vykrvácet. Velmi dobré místo. Případně tady na východě pořád najímají lidi do armády. Místo v armádě je prestižní, úplně na hovno placené a není nějak zábavné. Nicméně, co víte, před mnoha nebo před třemi až čtyřmi generacemi došlo k nějakým událostem, který snad jako informace jenom z doslechu. Tady tahle země dál na východě je zničená. Platí striktní zákaz překonávat tady tu hraniční řeku. Moc o tom nevíte. Alchymista zaslechl nějaké drby během svých studií o tom, že za tou řekou jsou nějaké bytosti, které to tam vyhladily. Mimochodem to vyhlazení proběhlo velmi rychle. Evakuace se podařila jenom ve velmi omezené míře. Podařilo se uniknout jenom zlomku lidí. Což mimochodem vede k zajímavé situaci, že za tou čarou zůstalo všechno. Majetky, města, které podle všeho zemřeli lidi, jo? Nebo zemřeli živé bytosti, ale ten zbytek zůstal tak, jak je. Takže zůstali tam kostely s relikviemi, univerzitní knihovny nepoškozené, bankovní sejfy nepoškozené, na cestách podle všeho nějaké vozy těch chudáků, co se snažili zdrhnout obchodníků, podle všeho plné zlata. Takže je to tam velmi zásobené, nicméně cesta za řeku se trestá rovnou smrtí. Jsou proto nějaké bezpečnostní důvody, nevíte jaké, ale to vás tolik zajímat nemusí, protože vy jste se courali vesměs tady po té centrální části, tam jste strávili většinu svého života a teď po několika letech na dobrodružných výpravách jste už poměrně sehraná družina a nedávno jste dokončili poměrně úspěšně další úkol. A tím úkolem bylo zajmout chlapíka, který terorizoval vesnice tady na dole mezi třemi vesnicemi u Lankerku. A chlapík má velmi sympatické jméno. Jmenuje se Kenneth Stahovač. A Kennetha Stahovače máte právě u sebe. Vezete ho do města, které se jmenuje Lankerk. Jste od Lankerku, dejme tomu, 2-3 míle. Dneska se píše 21.6. roku 692. A je ráno, a co víte, kdo ví, co je 21.6. Ano, ano, samozřejmě, a kromě toho je slunovrat, to je půjde nemusel poslat. Povedlejší, děkuju. A pro budou ve městě nějaké slavnosti. To vidíte už od pohledu, když se blížíte k městu. Město je poměrně velké, viditelné z dálky, má mohutné hradby, velkou věž uprostřed a na cestách vidíte poměrně čilý ruch. Do města se snaží dostat ještě spousty obchodníků, kšeftařů všeho druhu a všichni jedou slavit, bude to velké. Takže vy jste teď nějaké 2 míle od města, město je jako na dlani, je něco kolem té 8 hodiny ráno, už jste nějakou dobu šli, vyšli jste z lesu, Kenneta máte pěkně spoutaného, táhne ho trpaslík a váš příběh začíná právě teď. A keď si jich akože stěhoval,
Bolo to zažívá, alebo už keď bolí mrt? Lebo ono to, víš, já bych som potreboval čerstvé na veci. Tak ako by ma zaujímalo technika, nejaké a tak. Z toho si nic nedělí. Je takhle celý život. A proč chytáte mě? Proč chytáte mě, když máte sebou takovýho magora? Já jsem ty lidi nechal normálně umřít. Bylo to rychlý. Takže až keď bolí mrtvý, děkujem, to mi stačí. Já jsem nic neřekl, já chci právní. Je v tom ve velký rozdíl, protože ty jsi to dělal, takže si to od něj někdo všimnul. Hlavně se lidi nám tím nezaplatí. A takový magor lidé dobře, takovýhle magor jako seš ty, no? Je to jedno? Přesně, u nás se říká kámen, na kámen spadne. A co kdybyste je pustili a šamlem se? A čo keby nie? To se nešamlem, ale přijde toho prachy. No počkej. Já teda nejsem žádný matikář. To tak to nefunguje, no. Ale když tě pustíme, tak o ty prachy přijde. Ne, já tak vám zaplatím to stejné, co vypsali na mě odměnu a ještě vám něco přihodit. Ty to máš u sebe. Jak když nic nemáš? No u sebe ne, ale já to mám někde odložený, že jo? Ano, to říkáš. Jste u mě nic našli. Někde ty prachy budou. No a tak nám řekni, kde, my to zvážíme. No. Já jsem sice přišel o ideály, ale ne o rozum. No, ten rozum přijdeš, pokud tě dostanu do toho města. No, vy nebudete mít žádný prachy navíc. Mohli jste se pěkně napakovat. Já vám udělám férovou nabídku, pojďte dělat pro mě. A ten chce taky stahovat, toho zaučím, to nebude problém. Já nechci stahovat, já jsem se pýtal, to je jedno, to je... Já si to píšem. Stahoval si aj nábytok, alebo iba ako... Zase mě radši dovnitř, já chci otvírat. Tak, to jsme pepře. Ty jsi zase to fungovalo a ty si mi neveril. Pravdě, že jsem o tobě pochyboval, už to znovu neudělám. Vždycky jdou dobrovolně. On jako je vidět, že už tady tohle poslouchá několik dnů a teď už došlo k tomu psychickému zlomu, že už jako fakt uvažuje, že ta smrt bude vlastně vysvobozením a že už ne vždycky stojí za to žít, to prostě. Ale jako smrt neskôr taká prekonatelná prekážka, keď na to přijde. Ale co jsme si říkali? Já nevím, že keby jako nám chcel, víš, jako si to ulehčit sám, tak nech se nesnaží. Říkali jsme na bojišti, jo, mimo ne. Však ano, veď ho dovezíme v klude, len aby se nám tu chudák nezmordoval zase. Nebo jako zašitého je peniazí viac. Hele, ty když to jako zvedneš, no? Tak si to něco pamatuje? Já jsem to ještě nikdy neskúšal, popravdě. No já jsem to nový. Jo, sestru. Myslíš, že když jakoby umře, no? Ty ho potom jako oživíš, no? Si pamatuje to, co zažil? Přivedla nos. Já vím, že jako působím jako profesionál, lebo mám raz musíš starý. Ale já jsem, pozri, já jsem mal brožurku, bylo to jako, že jako kůzla pre životně znevýhodněných. Já jsem to prečítal, malo to 40 strán. V této chvíli jsem velmi zkušený teoretik. Je pravda, že jsem nezažil moc lidí, co by přečetli 40 strán. Ale byly tam obrázky. Myslím, to je hodně. Kelere, ty jsi říkal něco o družině. Že jo? No já sice nejsem Keller, ale jsem Kenned a družině jsem to jako moc neříkal, ale můžem založit novou družinu, když jste mi tu starou rozprášili. A bude tam aj ten Fero? No. Pravil něco o té Ferové ceně, tak já nevím. Tohle nebude nejostřejší tuška ve vašem penále, že? Okay, sestro, prosím, pusťte mě. Já jsem fakt v tomhle nevinně. Já jsem pár lidí zabil, to jo, ale byli to lidi, kteří ublížili mé rodině. Já jsem se jenom mstil. Nikdo z nich nebyl nevinný. Bylo to gesto, oni stáhli kůži z mého dítěte. To jsem nepotřeboval vidět. Ale to nevadí, já jsem už ani tak nechcel spát.
Počkej, tohle to už je na tebe moc. Tak a počkej, já nejsem z kamenia. Pardon. Já bych vám chtěl připomenout, že to poslední měl podobný příběh, jo? Tak každý má příběh. No. Tohle vlastně není moc dobrý. Ne, ne. A on stahoval lidi, rozumíš? A řekl, že to dělá, protože někdo se stáh jeho. To úplně nedává smysl. Ty? Proto jsi to vymyslel teď? Přesně. První, co přijde, že v tom má obrovskou díru v tomhle příběhu. První, co napadlo, že jo, řekl si, pustí mě, tak řeknu, že mi dělali to stejný, to už jsme slyšeli tolik. Tak se aspoň trochu sná. Z města je slyšet zvony, jo? Vypadá to, že je něco kolem 8:30, asi tam začínají pomaličku nějaké přípravy na tu oslavu a v tuhle netypickou dobu zní zvony, přijíždějí další a další vozy. Vypadá to, že se u brány začíná štosovat docela kolona, těžko říct. Pořád jste ty dvě míle, zatím tady rozebíráte čtení a Kenneth se snaží teda ukecat vás. Já bych som jako chcel prísku Kennethovi, tak jako mimochodom a vytrhnout mu jako to svoje slovo. Já tak akože najskôr tak jemne proste, že to je v poriadku, budem ho škopnúť. Co děláš ty debile? To si myslím, že tam máš ako... Držte mě od něj. Sestro, co říká tvůj Bůh na to, že mě mučí? Zlej se myslí, co by teď na... No to by mě taky zajímalo. No, to taky zajímalo, já se... Co by tak asi mohl říkat Bůh, co schvaluje odvedáním mrtvých lidí, viď? Ne, ale... Neodpovídá. To oni tak dělají často. Mm. To je spoutané. Asi mu to nevadí to. Ještě. Před nebo za zády? Hovoril si, že jsme ho spoutali. No, před nebo za zády? Prečo to? Ty jsi mi to neřekla. Prečo? Čo ti ta štvorka pově? Použil jsem 4 uzly. A asi přičte dvě. Tak jo, ty si napiš ty vlasy, Kennethovy vlasy. Ale tak když navrhuje, že bychom se přidali ke tvý družině, co by to navíc koupne? Jo, je to když bychom kouhovat teďko. Já jsem jenom zvědavá. Já se neptám. Zvědavá. Ve chvíli, kdy si vymýšlí takový lepší běhy. No tak si vymyslí podmínky. No. Tak chci slyšet, že nevím. Samozřejmě celou cestu, do celou takže jdeme. Pokračujete. Dobře, tak poběžně. Mám otázku. Myslíš, že můžem za ten čas, jako na pochodě, s Vladem urobit z těch vlasů vůdu babiku? Já takto, ať nie, tak chci. Pojď si s těnkou, když hodíš víc než já, jak se ti to povede. Jak ty vlasy rozsypeš, jak se tam párkrát vysypeš. Jo, pohodně, dobře. 5. 6. Dobrý. Není to zrovna Barbie, ale dobrý. Pohodně tam funguje. Okay, taky není kresovec. Dobře, tak ty si mezi tím splácal dohromady tu panenku, z těch vlasů jsi to tam nějak smotal. Pokračovali jste dál a zhruba po hodině jste došli k městu, jste přímo u brány. Tam už se to mezi tím zase trošku odsekalo. Vojáci tam jako na vás koukají. Když vás zahlídnou, tak už tam začíná takový ruch. Jako ty, jo, ty, jo, ty, jo. Přicházíte blíž, přišel tam jeden chlapík, má tady frčku, vypadá to nějaký mladší seržant. To je stahovač? Dobré, přesně. Dobrá práce, Bando. To jste odvedli sakra dobrou práci. Dneska večer chlastáte na mě. Jsme na něho zkoušeli číhat několikrát a nikdy to nedopadlo. Takže... Vítězství! To zasloužíš, máš ten svátek. Večer. No jo! No ale dneska večer u kozla. Tak kozla říká. Super. Jděte dovnitř. Tak jo, pustili vás. Jo, hlašte se v pevnosti. No, on toho... Já se ještě teda předtím, než vezem do něj, tak si vypiju jeden elixír metamorfózy. Dobře. Je to elixír metamorfózy v muže. Tak to udělám. Hm? Protože bych rád nevypadal takhle. A rasa zůstává stejná? Jo. Dobře. Jenom chci schovat věci, co mám špatně. Teda dobře, obráceně, chci schovat všechno. No. Tak jo, pojďte někdo za družinou 10. Jak byste hodili víc než já? 4. 3. Dobře. Strážní si nějak jako nechali bez povšimnutí toho, že kolem nich prošel celkem sympatický jakože hobit.
Barba. Prošel s kolem nich, vydával si divné skřipavé zvuky, protože ono je tu pořád jako takové zvláštní, ale nevšímali si toho, dobrý, prošli jste v pohodičce a došli jste pevnosti po chvíli, další strážní, když vás viděli, tak jako hned jo, dovnitř a říkají, tak my si ho převezme. Mimochodem, hoďte někdo zase za družinu desítkou. Měli byste hodit víc jak pět. Devět. Perfektní. Jeden důležitý postřeh. V ulicích jste narazili na poměrně velkou městskou posádku. V té pevnosti, když už vcházíte, tak je jich minimum. Zdá se, že co má ruce a nohy, tak bude dohlížet dneska na slavnosti, protože asi zloději a kdejaká pouliční chamrať. V pevnosti je to mnohem slabší. Vedli vás do takové velké budovy, je to kamenné, tři patra, pak je tam podzemí, vstupy dolů a jsou tam cely. Takže vás zavedli až tam. Je tam jeden strážný, zavřeli tam toho Keneta, zamkli, vyvedli vás nahoru a zavedli vás k vévodovi. Chvíli jste tam museli čekat, za chvíli přišel chlapík, takový padesátník, ale vypadá starší, vypadá, že už jako ta váha těch povinností se na něm podepsala, má hluboké vrásky, prošedivělé vlasy, ale dobře vstříhané, vous, nádherné roucho. Přijal vás v takové velké místnosti s něčím trůn a říkal, odvedli jste vynikající práci, předpokládám, že jste si přišli pro odměnu, to nebude problém. Nicméně vyplatím vám ji až po popravě. Popravu provedeme zítra v poledne. Jo. V tuhle chvíli vás poprosím, abyste zůstali mými hosty ve městě. Dnes jsou tady slavnosti, takže si to užijte. Zítra uděláme popravu, vybereme nějakou exotiku, vidím to na stahování z kůže, když se mi to tak líbilo. A poté... A bude to zaživá, nebo až poslední? Dobrý nápad. Já si myslím, že stahování zaživa by zcela odpovídalo trestu, který si zaslouží, takže to uděláme tak, jak říkáš. To půjde. On to neřekl. Já jsem to jako nenavrhol, ale hádat se nebudem s vrchností. No, trest rozsudek už byl udělen, samozřejmě v nepřítomnosti, a ten byl o stáhnutí z kůže. O tom, jestli zaživa nebo zamrtva, tam nebyla zmínka, ale nám to nepřišlo vůbec na mysl, že bychom ho stahovali zaživa. Ale teď se mi ta myšlenka velmi líbí, protože před dvěma týdny zemřela další rodina, kterou zabil v osadě, tady to někde mám, u vesnice Středohůrky. Takže to je poslední hlášení. A víme, že to bylo on? Určitě to bylo. A je tu prezumpce neviny zase? Byla to zase ta jeho banda určitě. Mimochodem, kde jsou ti další z jeho bandy? Kovadlina, kde jsou ti další? Ty jsi tam bol. Jeden je možná kouskem tady. No, ale to jeho banda čítala určitě víc jak 10 členů. Jo, ten zbytek jsme tam nechávali. Dobře. Chcete to napak? Ne. Já vám to tady nechám, nemá se začít. Odneste si to. Nemám zájem. Dobrá, postaram se o ubytování v hospodě u Tří číši, budete mít zajištěný pokoj. A to bylo napsané na tom papíře? Přišel ten. Prosím tě, postaraj se jim o pokoj, mají tam otevřený účet a tak dál. Zítra, ať je naslaná odměna, všechny ty věci, vyřídíme formality a stáhni tu odměnu. Tak ten jeho komodník odešel a začal řešit nějaké věci. Bylo na tom papíře napsané, že jich je 10? Bylo tam odměna za dopadení Keneta, stahovače, odporného vraha, blablabla. To byla tam nějaká zmínka o jeho bandě, ale vy jste šli speciálně po Kenetovi, protože na něj byla vypsaná ta odměna. Jsme si to asi nedočetli. Můžeme hodit řeč. Asi skoro ty se mnou už se rozprávat nebude. A mám ještě otázku. Vy jste říkal, že výplata bude zítra. Mm-hmm. Taková drobnost. Kdyby náhodou třeba útek... Tak nebude samozřejmě žádná výplata. To jsem se bál. A vlastně jako nechápu, proč.
Protože dostanete tu odměnu, jo? Po pokutu teče vám a ne nám. No tak ho koukejte hlídat, kurva. Bezpečnostní situace ve městě není jednoduchá, máme tady slavnosti. Já tady mám... budete na slavnostech a my ho máme stražit v celé. To je napad. Váš kolega se mi líbí, mám bystré myšlenky. Sakratičký napad je akorát. Ticho, doslavovat, já to zvládnem. V tomhle městě máme 25 lidí ve stráži. Většina je teď ve městě, střídáme samozřejmě den a noc služby, v tuhle chvíli je to tu velmi náročné. Někdo samozřejmě má ochranka, blablabla, takže ta situace není růžová, když ho budete hlídat, bude to jen lepší, ale já předpokládám, že nikdo není tak šílený, aby si troufl proniknout do pevnosti. A keď ho budeme hlídat, budeme mít jako ještě výlohy k tomu extra zajtra? Máte zajištěno ubytování, jídlo, pití, víc nepotřebujete, odměnu dostanete. A na čem je ubytování, jak je stravit noc v celé? No, nechám vám tam přinést kuře. Ok, dobře, to je dobrý nápad, to si bych. Moment, můžeme si ho vzít do pokoje aspoň? Že nech si užije, protože se hlavně, aby byl mekší, že? Vždyť jsme ho táhli z hor úplně strašně daleko. Ale to dává smysl, když bude v té celé, tak on může stuhnout a potom se mu bude blbšie stáhovat, že je trahy. Dobře, beru zpět. Měl asi světlejší okamžik, teď už jsou to strašné blbosti. Tak, já si nemyslím, že je dobrý nápad, abyste ho měli ve městě. Jo. Už jenom to, kdyby se to rozkřiklo, by byl naprostý skandál, že necháváme vraha někde v hotelu, tady nebo v hospodě. To je úplná pitomost. Je zavřený v celé, jestli chcete, hlídejte tady pevnost spolu s mými muži, nebo si zůstanete klidně zavření dole, je mi to úplně šumák, poprava bude zítra v poledne. Je dobře, že se s váma dá domluvit. Já si myslím. To mám rád takhle u žlepčíců. Musím říct. No, pokud nemáte nic dalšího, tak jděte, já tady mám spoustu papíru. To bychom měli, ale no. Tak, o zábavu máme postarané. To jsme měli předtím. Takže... Pamatuje si někdo, že by měl 10 chlapů? Kolko si jich zabil? Nikom. Tak určitě jste přitom, když jste ho lapali, tak jste několik jeho chlapů oddělali, ale jestli byly 4-5, tak to je maximum. Co znamená, že z jeho bandy určitě učíte, to si můžete být jistý. Takže si pro něj přijel. On čokoliv na čtvorku už nevě. To taky prašu. Takže bychom si zašli do hostince pro jídlo, hodně jídla, a pak přenocujeme se s ním? No a... To je to poneseme jídlo. Jo. Oni nám ho hrají do městu. Je to problém, máme otevřený účet, víš, co to znamená? No to jo, ale u kozla máme druhé. Vždyť je to... Tak nám všechno donesu, no. Vždyť je den trpaslíků. No. No to tak si prostě vem celý soudek a odnesu ho do vězení. Iba jeden, tomu nebude stačit, poznáš ho. No tak tři. Ale nebo zkoušet. Jsi řekl otevřený účet. Já to zkušu. Já to zkušu, ale neřekl, kdo ho bude platit. Nebo to otevřeně, ale předpokládám, že... On někdo, když se pomíjí, jak pravdu pově. Je to tak, no. Hele, tak můžeme skočit na panáčka, dva... A já si myslím, že bychom měli k tomu kozlovi, protože ten boják řekl jasně, že pijem na něj. Já vám garantuji, že jestli nebudeme hlídat toho chlapa, tak tam nebude. Jako brzo. No nebude to, jo? A my nepřijde to třeba jako to problém. To je pití zadarmo. To zase na druhou stranu je pravda, že když ho tam prostě necháme schnít a prostě se jenom přežerem. No. Jako, když byl problém, ho můžem preventivně nedokat. Ne, počkej, tam si úplně má dobré myšlení. Když mu to strším do kolena, tak on nepůjde nikam. Co kdyby ho zabili a teď se ty se zítra oživil? Ale já nevím, či ho oživil. Já se to nevím. Já se ho nečistal. Tak to zkusíš. A jak to nevidíte, tak koho si já zkusím potom? Hele, mám lepší nápad. Jenom ho jsme začíme. Jako já fakt to bude to, že ho život už pije dost. Proč jsi mu radil, aby ho stahovali zaživa? Já jsem se pýtal, já jsem nevěděl, že to bude takto.
on v té době... Já jsem první smrtelný! On v té době ještě nenesl víc Karla. Já nevím. To je jako tenkrát, když se stal, jestli ho popraví tím, že mu vypíknou oči vodičko. Já věřím, no tak jsem se nepoučil, no. No. Tak jo, stojíte před tou budovou té pevnostky a debatujete a celkem to tam žije, ve městě je ruch, vidíte spoustu lidí, a jak míří k náměstí, kde se ozývá zase zvonění zvonu a všichni se stahují tam. Je slyšet hudba v dálce, nějaké citery, bubny, kdo ví co dalšího, zpěv, vykřikování obchodníků. Co prodávají peníze? Na tu dálku to neslyší, že to Tuto je roky, ale... A nejsražení, jak to bylo, alebo nám to zakazali? Já bych šel dovnitř. S zraním. Nezatkladal. Tak čo keby nám, ako tuto... Ignas, Kovadlina, ty donesieš pivo akurát. My ťa počkáme dolu. Ja. Vy už jste s ním kamarádi, no, moment. Tak pojďte dolů, my skočíme pro jídlo, pití, bude to po hodin den. On se nevrátí. Půjdu s nich. Neví, o čem mluví, to už tě zná. Ahoj, prepáčet mám věru v trpaslíku. V den trpaslíku? Vždyť je mezinárodní den. Pravda? Dnes mi to nemyslí. No. My jsme si všichni papír. Tak tam je s ním a já půjdu s ním dolů. Ty půjdeš nakoupit? Já nemůžu nakoupit, já to mám tuto presichera a když ho neuvidím, tak potom nebudeme vědět, či nám utěká. Tak já budu nakoupit a on nepůjde nakoupit. On bude mít nakoupeno už. No já bych rád byl nakoupeno, tohle byl tady mezi náma. Prostě mi řekni, co chceš, aby mi to přinesl. To ale... hodně unesíš. Zadač. Takže cokoliv, ale ať je toho hodně. No tady to teče a dá se to žená. Musíš to takhle formulovat. Že to teče a dá se to zároveň dát? Počkej. Neměl bys vám z toho urobit reokuláčik. Hele, to kuře z něho je dobrý nápad, nevím jich 6. A co si nechci? No a ten soudek zněl taky jako dobrý nápad. Vím jich 6. Tak jo, chvíli jste debatovali, nakonec se vám podařilo dohodnout, kdo co nakoupí. Kdo jde teda do toho sklepení hlídat? Takže nekromant a berserker a kněžka a náš alchymista vyraží do města na nákup. Vy jste vlezli dolů, jak jsem říkal, je tam jenom jeden strážný, jak to před tou pevností, tak u toho vězení. Strážní je spokojený, že tam konečně někdo přišel další, takže řekl, já s dovolením si jenom odskočím. No, to už v žádném případě. Já se potřebuju, vy to. Mačky blí. Dobrýkal, já jsem tady strážný. Stajte si tady, za chvíli přijdu, a ne ode mě kar vězňu. Tak jo, odchází pryč. To je někdy uvidíme, víš to, no. Tak jo, vy jste vrazili do města. To hostince. Jdete těmi ulicemi, tam je přeplněno, jsou tam trhovci, volají, teď už jste pirošky, čerstvé pirošky. Vedle. Žábí oči v moči, žábí oči v moči. To tam vidíte takové divné jako ty nádoby a v tom plavou takové jako podivnosti. Tak jednou, prosím. Výborně, páčku, dejte si. Žábí, nejde. To nabrala takovou vidličkou. Koukáš se na to a to je nějaké takové vejce nebo něco podobného. Tak si dej. Do fuck, on se strčím. Stříbr nějak, panáčku. Jistě. Mohla byste mi to ještě zalejt? Jistě, že můžeme. Nalila to, ti pobrindala a se zase tam přiložila. Ta se dívá, ta vedle z těch pirov. Co čumíš? Podívej se, jak tohle lidem chutná. Vozí si to dokonce domů. Že tam tak debatujou. Nacházíte kolem náměstí. Na náměstí to docela žije. Všimli jste si velkých dřevěných vozů se symbolem Havrana a slunce a je tam napsáno Haremová kočovná společnost. Lidi tam sledují nějaké plivače ohně a tak. A zase zjednodušíme to. Hoďte desítkou a řekněte mi, jestli má někdo z vás víc jak 5.
8. Jo, OK. Tebe to až tak nezaujalo, knížku, ale tebe zatraceně, jo. Protože tam jsou postavené dva takové sloupy, je tam provaz a potom provaze se prochází. Taková hrozně zvláštní a zatraceně pěkná míšenka, zřejmě elfky a barbara, nebo něco takového. To znamená, mohl by to být jako barbařice, ale s charisma elfa. Vypadá strašně krásně, odhadl by zní na takových 18-19, nádherná postava, perfektně tam balancuje a prochází se, usmívá se, sleduje dvě lety čumily a jo, jako fakt kočka. Já mám nápad. Co bych šla nakoupit? Já bych tady pohlídal tuhle trasu. Ono totiž, jestli ho půjdu zachránit, tak jakože půjdu. Tak půjdu tudy. Víš? Ta ulice vypadá nebezpečně, podívej. Jestli tady chceš zůstat s tou ženskou, tak to řekni, je to v pohodě. To bude trik. Jo. Ale paslík bude mít svoje pivo. A ty to tam, bude... tam bude mít toho kámoše, jo, bude se ho ptát na další procedury, že jo, zpracování, ve kterém to? A ty to všechno uneseš? No ne, ale ty říkali, že někoho vyšlo. Tak já si řeknu o pomoc, je to v pohodě. Na, dám ti elixir medvědí síly. Tohle stačí, to si pak lokni a odneseš to jak nic. Není to já mám ten flakonek s tím bokem. Neudělal. Dík. A já budu hlídat. Mohli by totiž přijít i z nebe. Tak jo, tak hlídej pořádně. Hodně zdaru. Tak jo, procházíš kolem davu podobných mužů hledících nahoru a vyříš teda k hospodě a tu hospodu si našla poměrně brzy, doptala se z místních, takže ty jsi šla do té tří číši, kde máte mít ubytování, nebo u toho kozla, kde vás poslal ten voják, že máte učit? Záleží, jestli jednu z nich zahlídnu dřív. Jestli... Jo, hele, u tří číší je taková hodně luxusní, je tam v podstatě velký chrám na tom náměstí, nedaleko toho je nějaká zlatnická dílna, kousiček od toho banka Ambarda a po levé straně je velká hospoda nebo hostinec u tří číší, který vypadá poměrně luxusně. Jo, ten, ta druhá hospoda už tam nikde nezahledla. Když tam vejdeš, jo, je tam hostinský, rychle šepuje pivo, protože lidi z toho náměstí si chodí dovnitř. Všimla si z jedné důležité věci, chodí tam hlavně nějací obchodníci a lidé, kteří mají víc peněz. Určitě tam nalezou nějaké socky a řeší to i jeden obr, který je u vchodu, jako jak si to tam relaxuje, kdyby náhodou byly nějaké problémy. Takže mají i ochranku, což u normálních hospod nikdy nebývá. Vešla si dovnitř. V hostinský, takové uhlazené nažehlené košily a tak, úplně zázrak, štíloučky, bodec přišel. Můžu pomoci, drahá paní? Dobrý den, ten váš starosta nebo vévoda, nebo co to tady máte? Vy nejste zdejší, že? No ne, pardon. Každopádně nás tady zařídil ubytování mě a mým společným. To jste vy. Jo, mám už tady hlášku, super, to není problém. Tak máte pokoj 12 kultu, jestli chcete. Ne, ona je změna. Já děkuju za klíče. Ale my budeme ještě hlídat, takže to ubytování není potřeba. Ale říkám, že se dá zařídit, že bychom si to jídlo vzali odsud. Aha. Tam... do vězení, abychom jako měli pro jistotu ochráněný, že nikam nezdrhne a že to bude... Nemusím asi vědět všechno. Dobře, jídlo vám samozřejmě připravíme, vydržte chvíli a za chvíličku to bude. Jo, tak nějakých 7 porcí, prosím.
Dobře, unesete to, nebo budete potřebovat pomoc někoho z našich? Já bych poprosila nějakou asistenci. Jo, pošleme s vámi. Dobře, tak teď chvíličku tam vyčkáváš. Jo, chceš tam ještě něco dělat, budeš čekat asi, já nevím, 20 minut. Dobře. To budu čilit. Tak jo. Alchymista kouká, ona tam ještě chviličku nacvičovala, občas to vypadalo, že spadne a bylo to takové dehberoucí, lidé tleskali, potom se slezla a začíná další vystoupení, kdy je tam takové podium, ona si tam vylezla, postavila se tam, zaklonila hlavu, nechala vyniknout svým křivka a je tam takový hobit, vysmátý, vyleze taky na to podium. Se slezl pod to podium, rozhodnul takhle plášť a tady se zalesklí díky a tady taky. Teď bere a takhle to hází a jí se to zabodává kolem hlavy a tak. Mezi tím hraje hudba, bubny a žije to, lidi tam jako plně děsu vykřikují, ženské panikaří, děcka tleskají. Trefí. Jo, to dáš a podobné výkřiky. Takže je tam celkem živo, ale očividně jo, velká show. Zaslechl jsi tam i komenty dospělé části mužské populace. Nebudu je komentovat, máme tu mladší, ale dovedeš si představit, jak asi znějí. Ne, to odporný, samozřejmě. Nicméně názorově se celkem shodujete, co by se s onou dívkou dalo dělat. Tak. A nějak to teda pokračuje, za chviličku, teda asi za půl hodiny, se vrátila, jo, mimochodem, oni tam hází nějaké mince potom. Jo, to mají dobrý, no. Tak jo, a ona se bere, usmívá se, jako... Nějaké... Takhle, tak to jiná. A, dobře. A za chviličku se vrátila kněžka, za ní jde doprovod dvou nějakých chlapíků, táhnou věci. Vrátíte se zpátky? Ano. Tak jo. Je kolem 11. hodiny dopoledne, když jste v pevnosti, je tam chladno, je tam poměrně osamělo, míjeli jste teda jednoho strážného, který byl venku před pevností. Míjíte spousty strážních, kteří jsou v terénu, občas vidíte, že mají celkem i úspěch a někoho se berou. Za cestu jste zahledli dva takové incidenty, které stály za to. Jeden skončil tím, že na místě zlomili ruku tomu borci pendrekem. A druhý, ten už asi měl nějaký větší škraloup, tak toho sebrali a přivedli vám ho do vězení a šupli ho do vedlejší cely. Ale pak zase odešli, takže vesměs všechno, co má ruce, nohy, zbraně, tak je ve městě. A jste dole, je tam chládeček, pohodička, super, co děláte? A slyšeli jsme, za co je spacifikovali? O, ne, slyšel si, ty svině už zase? Až. Takže tak. A bylo to takové rychle, asi jsou známí nebo tak, že si tak vykali. Jo, nějaký plán? Půl jedenácté, pohodička, jídlo je, pití je, jeden vězeň skučí. Já jsem nevinnej, pak tam máte toho vašeho stahovače, já jsem taky nevinnej, kreténe, taky mě zavřeli. Tam ti hajzlové za to můžou. Já jsem v koroniu. Ty takové ticho, cože seš? A to zase ten zloděj, kterého tam před tvojí přivezli. Řekni mu to. Že jsem taky nevinnej. On to zvládne. Všichni jsme tady nevinní. To prosím, já se tady někdo vyvine, aspoň. Ticho. No? Záleží z čeho. Všichni jsme vyvinni něčím před někým, od někoho. Ale on to tady nikdo nechrání. No, byl tady jeden, ten říkal, že potřebuje jít, víš co, to bylo vlastně kouniště. Ale to bylo asi půl hodiny zpátky. Takže buď má fakt velký ohniště. A nebo se na to vysral. Víš, to možno některým trvá dlhšie, tak možno preto. A já jsem říkal, že už ho neuvidíme. Ale zase kdo vysral do ohniště. Ten objekt vypadá. Ta pevnostka vypadá celkem odolně. Pokud jsou tam stráže, tak asi se dovnitř dostat nedá. Venku je brána, jeden strážný, velké schodiště dolů, tam železné mříže, klíč zámek a potom chodba, celý po stranách zase klíče zámky. Aha. Teď je otázka, vy jste sešli dolů, chodba je v tuhle chvíli odemčená. Jo, klíče nemáte ani od těch cel,
ani od těch spojovacích říší. Ty celé zjávy jsou otevřené jsou jenom ty, které nemají vězně, ostatní jsou zamčené. To je logické, lebo keby to bylo naopak, tak už je celý tu. No já nevím, jestli to není účel. Ako, že by až takýto mozkový trás boli, nebo ako pri tom dnešnom rozhovoru, já už nevím. Já nevím. Jak dlouho spolu sloužíme? No už to aj bude, veru. Veru, že to už aj bude, no. Minimálně, ak nie viac. 20, ten. Je to viac ako 4. Já jsem si to tak nějak myslel. Kolikrát se už stalo, že prostě všichni odešli a všechno bylo v pohodě? Jednou. Dvakrát. Oni tady mají zavřenýho největšího stahovače všech lidí na světě. Zatím. A žádný strach, že? Rozumíš? Já jo. No. Ale tak jako jestli jsem chtěl nalákat tu bandu, aby ho vysvobodila, tak je spacifikujeme a dosadneme za ně další odměnu. Freddy! Takže ty tvrdíš, že jsi jakože stahoval len tak pre, jakože za, jako... A ta tvoja banda, ta to robila prečo? Len tak z plezíru? On je Kenner. Se s tebou nebudu bavit. Dá se šanci. Opýtaj se ho to ty. No moment, co když tě chce pustit, Kennede? Ne, navíc mě si ještě nikdy neviděl, takže si se můžu pokacat. Podívej. Vidíš? No, pěkný, ale koptáš, já tě poznám i tak. A hlas máš taky stejný. Já si myslím, že nechceš, abych přestal koktat. Mně se to občas stane. Tak nechceš, někdo občas, to nechce, buď na to chvíli. Občas prostě přestanu. Ale tak nekoktej. Ne, ale ty nemůžeš přestat koktat, protože jsi koktavý koktat. Já to spravím, já to brýsovačku spravím. A to každý prostane. A on je v té celé, vy jste venku. Však hej, ale tak slova vědě zraní úplně rovnáko jako fyzické předměty. Ale tady víte, jak se říkám, že rozmr začíme. Já už bych s tím možná... Začne, ne. Ale my můžeme ho stěhnout skoře skoro, jako bude zajtra, lebo oni čekají, že to bude zajtra. A on se mě snaží vyprovokovat, já mu nevěřím. Ale dej se ještě pivo. No, já si připravím nějaký věci asi. Máš strach. Ale možná, když mu dáme něco k jídlu, tak nebude mluvit. Hoďte někdo za družinu, prosím. Mám 4. Kdo hodí víc? Jedna. My to nebude. Tak. Hoďte si na inteligenci a přičtěte postřeh. Hlásíte si desetistěnku. Si desetistěnku. Přičtěte INT, jo, ten bonus. To je minusy. Výborně. A pak případně postřeh, pokud nějaký máte. Jo, to je dovednost. Já se jenom zeptám, jestli je to založený na A zdraž. 14. Kde postřeh? To něco. To je 10. Není nezbytně nutné, že máš postřeh jako dovednost, takže v tom případě si to nepočítáš nic, jo? Zůstává hod a jen to. Tak 7. 7? 18. 14. 10. Dobře. Kněžka si všimla vůbec ničeho. Nicméně ta vaše sestava si všimla toho, že v té kopce se začíná, jednak jste uslyšeli takové cinknutí a třísknutí, asi jako když spadne flaška vína na zem, o beton, a o chvíli později se tam začíná šířit taková lehká mlha. No. Já to jsem... Můžem použít zasletnutí kouzlo? Jo. A na to se... Ne, je to schopnost... Úspěch hodu se silání kouzlo. Házej desítko. Proti někomu. Jo, házej. A tam je inteligencia, čiže si připošel inteligenci. Ne. Vůbec nic. My tady nemáme klíč od jeho cely. Ne, od žádné cely. Je hloupý. Já mám taky zkušenosti s odvírání věcí, takže myslím si, že bych to dokázal poté vysvětlit. Ne.
Můžu zastřelit, prosím. Můžu to bodnout. Tak. Ty jsi zkoušel zastrknout, ty jsi zvažoval, jestli jde zámek nějak vyřešit. Mhm. Já jsem si ničeho nevšiml. Ty jsi v pohodě. Trpaslík? Trpaslík si dopije korbel svůj. Dobře. A to je všechno. Dobře, tak co dál? Ta mlha se šíří, je čím dál tím hustší a začíná stoupat. Je tu někdo velikost Ačko, kromě trpaslíka? Výborně, tak jo. Hoďte si na odolnost. Desítkou a odol. Jak nic. To bude mrzutost. Dva. 12. Tak. A trpaslíku, ty jsi všiml, že kněžka se tak spokojeně vyvrátila na zem. To přinesla. To je reálné, úplně. Dobře, vy to vidíte taky. Rád jsem si nasadil respirátor. Máš? Mám. Dobře, OK. Já ji vezmu a jdu s ním nahoru. Vylezáš nahoru po schodech, fajn, je to výš, je to na tu hranici té mlhy. Jako můžem si to nasadit, já zkusím toho hromotuka ťahat, když vidím, jak on ťahají. Já ho nepotiahnu, to je jedno. Prostě ho zastřel. Takže knižka je mimo trpaslíku. Tak já si jdu nahoru, já jdu za ním. Výborně, takže vyrazili jste nahoru do schodu, táhnete ji za sebou. A... Tady je. Tak. To jsi za nohu. To jsi ty. Tady jenom takhle propis zkreslí. Vám ukážu své veledílo, když jsme se bavili o těch kreslířích před chvíli. Který s náma? Který s náma, ale? Já mám respirátor, já bych se to dostal popravdě. Já bych se měl být v pohodě. Minimálně na 15 krásných minut. Tak, takhle máme nějak jednoduše chodbu, celý, schody. Jdete nahoru, kdo jde první a kdo jde poslední? Asi já první, no. Takže ty jdeš první. A já jsem poslední. Ty jdeš poslední s kněžkou a táhneš jí? Ne, já jsem na rameni. Ty neseš na rameni, výborně, OK. Takže první s kněžkou na rameni, druhý jde. No nejde vůbec. Já bych se musel na nižší objev respirátor, já tak chvíli vydržím. Dobře. Takže nekromanty na konci, berserker jde druhý, alchymista první. Když tu, když si tak pěkně šel do těch schodů a táhneš jí, tak se otevřely dveře. A házej, braň se. Aktivně? Jo, jasně. Možná budeš mít nějaký postih za tu nesenou, minus pětku, ale budeš. Takže minus pět, jo? To je osm, no. Dobře. Kolik máš obratnost? Tři. Jo, ustal si to, nespadl si ze schodů, nicméně otevřely se ty dveře. Ty si zahledl to světlo zvenku a ucítil si kopanec, jo, do hlavy, tak si tak zavrávodal na tom schodu, ale nějak si to ustal, uskočil si o schod níž. Máš jako nějaké povrchové zranění za život, jo, moc se to neřeší. Oči ti zalily slzy, protože on tě kopl ještě i do nosu, takže nevidíš, nějak se tam motáš. Vy ostatní, za ním šel druhý berserker, takže jo, tě to tak žduchlo dolů trošičku. Převal se na tebe, co se děje. Co tam máš? Vidíte světlo teda a zatím bylo ticho, nikdo nekřičel, nic, bylo to taková tichá akce, jenom kopanec a nic se děje. Kdo má reagovat? Jo, máš na rameni, ale pořád knižku. Tak jak dostanu ten kopanec do obliče, tak se to zaprávám, že se tak stoupnu dolů a je to prostě velice rychlý. Je to jako ne. Tak fajn. A běžím. Čekám z pauze. Běžím. Tak si hodím dolů. Kniško, máš to za život, jo? Tak jo. Jo. Máš štěstí, že je takový dobrý. Trochu to křuplo. Hoď si desítko, jestli ti padne nula, tak máš něco zlomaného jako bonus. Jej. Ne. Máš štěstí. Takže jsi akorát trochu potlučená, křuplo to a dobrý. Můžeš. Co děláš? Utočíš? Já nevím do čeho, já prostě píhám před sebe. Je tam před tebou velký chlap, člověk. Zrovna se... Má i meč tasený, nevím, proč neutočil mečem. Každopádně kopl. To hodně nebylo chytrý. Já běžím, vidím ho před sebou, spokládám, že jeho, vypadá jeho noha, že by jakoby dorazila až mimo obličej. Úplně v pohodě, je prostě na schodech výš. Připadá někdo kámo. Jako co chceš? A jdu.
Pěstí? Rukou. Dobře. Dvakrát. Vlastně já v ní držím asi to kladivo možná. Těžko říct, dokázal jsem ho vzít? Ne, ještě si nepředpovím. Tak v případě dvakrát rukou. Tak jo, tak pojď na to. Špatná kostka. Ještě vlastně nám to obruší kladivo, že jo? Takže je to 8 plus 2 je 10. To druhý je 11. První mu se ubránil úplně v pohodě. Druhý dal si mu trošku sadu, že dostal pár ran pěstí do břicha. Ten večer tak odlítnul. Co děláte vy ostatní? Ty s respirátorem si celkem v klidu. Ten plyn očividně nefunguje. Ale vidím, co se děje. Jo, dole je to položené v takové mlze. Ti vězni usnuli taky. Ale očividně přes tady jeho na schodu hlavu. Vidíš nahoře takový jako mumraj, je tam nějaká rvačka, očividně je tam minimálně jeden chlap, který útočí. Ta chodba není moc široká, rozhodně není na dva lidi a už vůbec ne na dva lidi, kteří by stáli vedle sebe a ještě sekali mečí. No to mi hrodí, vrátil jsem se. Dobrý, co dělá? Počkej, ty jsi útočil, ty jsi hotová, trpastíku. Tobě to je hovno rozumět a ty mě zapust. Tak jo, debatujete. Papík útočí. Jasně. Teď už teda meče. 11. Ubránil ses. Tak jo. A vaši respekt 5 pojede. Už můžu mít ruce zbraň? No. Dejme tomu, že jo, můžeš. Ale můžeš dělat jeden útok, jestli vůbec. Já si stejně přehnu ty druhé ruky tím pádem. Dobrý. Já prostě stojím proti němu, on tam tak asi stojí, že jo, čekal tím mečem. Přehodím si ten palce do té hrudi. Rozpřáhnu se a tvoje hlava je hnusná! Prásnu ruci. Jo, nic to točí. Jede, to je díčka. 16. OK, zranil si ho. On to sice vykryl, ale ne tak dobře, jak by bylo třeba. To vykryl a ty si ho tím dotlačil, takže on se sekl vlastním mečem. No, takže má nějaké sečné zranění tady na krku a trošku do hrudníku. Nicméně pořád funguje, vykřikl. Za ním slyšíš takové, kurva, co děláš, pojď dopředu, dělej. Ty jdu! Pak. Maro, hoď si na, hoď si na postřeh. Já? Mhm. Ty to, he? 10, dobrý. A za čistý postřeh. Hoď si na inteligenci a přičítáš postřeh, tak. Mm-hmm. Potřebuješ aspoň 8. Postřeh 1, 4, 7, 5, 6, 2, 12. OK. Hele, vidíš to chaos za sebou, koukáš se ještě do té mlhy. Máš takový divný pocit, že v té celé, kde jste hlídali toho stahovače, jsou najednou dva borci. Není tam sám. Ako mám pocit. No, vidíš, tak. Jo, v té mlze, že se pohybuje nějaký borec. Akože nie sú dvaja extra, ale prostě, že dvaja dohromady, celkový počet. Jeden tam leží na zemi, mm-hmm. Ale je tam s ním ještě někdo další v tuhle chvíli. Ako je to ďaleko? Nedaleko, to je nějakých, já nevím, 8 sáhů, 10, je zúčtěné. Ta celá, ako je mrežovitá... Dobre, rovno sa opýtam. Keď si tam proste pošlem protoplazmu, prejde to cez tým reže? Jo. Mal by sa to vedieť. Jo, určite. Dobre, skúsim tam poslať protoplazmu a skúsim ho trafiť. Dobre, hoď si, jestli ti to kúzlo povede, na sesilání kúzlo. To sa vlastne, jo, ty si trénovaný, takže jo. Ako, to, ja to nemôžem nehodiť v tejto chvíli. Dobrý, jo, kúzlo pošlo, sesal som. OK. No. Aha. A teraz hádžem ešte niečo, či nie? Či on si hádže, či... Si manujem. Iba manujem. Mhm. Na koho si to seslal? Na toho chlapíka, ktorý tam pribudol, dúfam. Ako snažil som sa ho trafiť. Beriem, že je mlad, takže rozhodne ako chceš. Ale snažím sa trafiť toho nového. Ten, čo leží tam, asi už bol predtým, si myslím. Je to taká indícia. Dobře, tak jo. A... Ty jsi utočil na tom prvoborce. Jo, trpaslíku, vedli jste teda tu debatu, ale zatím se nic neděje, ten je pořád před tebou. Já se před ním nemůžu protlačit. Můžeš, jako možná trošku žduchneš, možná šlapneš kněžce na hlavu, ale bude to.
To jsou... Kde je vůle, její cesta. Je to rys, který jsem ochotný postoupit, takže cesty! Její Bůh jí věří. Tak jo, dobrý. Tak jo, rozpal ses dopředu. Hele, a hoďte si oba desetistěnku. Pokud vám padne stejné číslo, tak to bude za zranění té nebohé kněžce. Přeji dobrý. Fajn. Tak jo, rozpal ses dopředu. A jsi před... Ten je ale. Můžeš něco dělat. Utočí? No jasně. Tak jo, pojď do toho. Já, šestistěnku. Aha. A přičítám to, co tady mám plus, ano, to, co je plus. Jo, jo, jo. Takže osm. Osm. Mhm. Dobrý, zranil si toho borce. Ten Miku nemá dobrý den. A máš ještě druhý útok. Mám ještě druhý útok. Mhm. Šestka. Takže hází znova. A přičítáš to. Čtyři, takže... Devět a pět. Asi až 14. Jakou máš zbraň? Vůruční sekery. Ohoho, tak teď je to poměrně nepříjemné, chlapíkovi vyhřezli střeva. Vystříkla krev, kněžka ta tam je úplně v krvavé lázni, naštěstí o tom neví, takže dobrý. A co je podstatnější, teda vidíš, co se děje nad tebou, krev to teda je dolů. Nejzajímavější postřeh má v tuhle chvíli váš nekromant. Ten borec nebo vodka slepená protoplazmou zmizel, nebo zmizela, už tam není. A to jedno tělo, co tam leželo, to tam pořád leží. Mhm. Dobře. Zkus si zaseknout ty kuzla. Mhm. Zjednodušíme to, určitě tam byl použitý hyperprostor. Jako vysloveně věděl bych odhadnout, že je to konkrétně kuzlo? Jo. Jako... Takže teleport pravděpodobně. Byl to teleport, přesně tak. Opakovaně. Sakra, oni tu už boli. Dobré, a v tom případě urobím... Dobre, pribehnem k tej celé. Uh-huh. A prezike na seba hodím neviditeľnosť. Dobře, oka, opíš si mám. Čož bude moje kolo. V pohode. Ja hlasím hej. Artemiel. Je tam ešte niekto další? Kromě tohohle pána. Nad ním nahoře je nejaký další typ, ktorý ho pouzbuzoval. Jo. Vzduchem proletel šíp. No jo. Kolik máš základní obranu? 8. Máš to za 6. Okay. Za bodl se těším to ramene. Dobrá. To je spravedlivý. Kudy tam vede nejbližší cesta? Je to jenom nahoru, jo? Je to jenom schodiště podat. Stojíš ty, před tebou je trpaslík, před ním jsou vrhači střev. Zatím ten další podes, který střílo, tady na zemi skrvácená kněžka. Okay. No, běžím za ním, no. Prostě se velmi rozebíhám, jestli tam stojí on takhle vedle. Odsunu. Dobře. Utičkám si ten palcát, nebo to kladivo v té ruce, přikám na něj. Ten čip je hnusný! Pořád je tam ale ten hráč střev ještě mezi váma. To ještě stojí na No, stojí a snaží se hrát pod fal. A jestli takový je v šoku. Já prostě... Dobře. Já ho vezmu jednou. A pokud padne, nebo bude vypadat, že padá, tak poběžím dál. Jo, on se nemá šanci bránit, je v šoku, snaží se spát ty střeva, takže jsi mu skoro urazil hlavu, to je křuplo, on se skácel v zemi. Teď je ten čivnusnek. Lezeš teda dopředu. Burec rychle přebíjí. Nemá. Tak jo, pokud mi padne více jak 3, tak to nestihne v tomhle kole. Stihl, je to šikovný kluk. Tak jo, pálím. Můžu aktivní? Jo. 11. Povedlo se ti už vyhnout, respektive viděl jsi, že nabíjí a střílí, takže se přitlačil ke zdi, on to poletilo někde za tebe a ozvalo se takové lupnutí, jak se dřevo rozlomilo kámen někde v té střeše, která je dolů. A co děláte vy? Dobré, kněžky se neptám. Já běžím na usilově spíš. Za tím střelcem asi.
to tak mi nevidí tu. Jo, jo, jo. Zběru se na něj. Ok, dobře. Vybíháš nahoru, borec, jo, kouká na tebe. Nestihne přezbrojit, takže se bude bránit kuší, jestli utočí. Já, jestli můžu, tak určitě utočím. Můžu teda pasivovou utočit. Jo, utočit. Ten první je za 17, ten druhý je za 18. Běžím prostě přímo proti němu a říkám, teď máme dolů. No. To hlubí, ale jsem si hlubý. No, docela si ho zmasakroval. A plus plus 4 ještě teda, pokud se trefíš. Každým plus 5. Je mrtvý. Je správně taky! Dobře to děláš! Možná nebyl mrtvý, teď už je definitivně mrtvý. Teď už je mrtvý a křupavý, úplně rozmátený. A dokud se hejme, tak tady on s sebou cukal v takovém podivném tanci. Dokonce sebou cukal i po té, co už z té hlavy byla taková velká omeleta. Vypadá to, že ty svaly mají nějaké divné křeče. A on tě jako lehce znervozňuje, protože už nemá hlavu, ale furt sebou škube. No to už taky jsem právě zažil taky, takže ještě radši dám jednu do hrudníku tentokrát a pak ještě jednu do nohy. Tak jo, to křuplo to v noze, to už teda sebou noho zneškube. A chvíli to tak ještě doznívá a je po všem. Zůstává tam po vás pěkná proseka. Venku leží strážný. Jestli je mrtvý nebo bezvědomí, není úplně zjevné, ale leží tam jako opřený o stěnu u té branky. Ještě, tak jsem se pýtal, dokáže zjistit, či náš vězeň žije a iba je v bezvědomí, alebo je mrtvý na dělku asi něčas. Takhle to nejde poznat. Nicméně, ono je to pár kol a vypadá to, že ještě jak jste otevřeli ty dveře, že je tam trochu průhlán a začíná to vyvětrávat, takže po minutě je zjevné, že on tam teda leží a když se díváš, tak se mu mírně zvedá hrudník, dýchá. Ten druhý taky, akorát spí. Tak jo, a já navrhuji teď kratičkou pauzu, čímž to zkomplikuji Yetimu a myslím, že si to zasloužíte i vy, protože sedět pořád a koukat je takové docela nepříjemné. Takže dáme si 5 minut, můžete se vyvenčit a tak, a kdo bude chtít, může pokračovat s námi. Tak jo, můžeme pokračovat. Situace před chvíli skončila tak, že na schodech jsou vyvržena střeva a ten půdák, ze kterého pocházejí. A o kus dál je chlapík, který vypadá, že není chlapík. Hlavu má prostě úplně roztrcenou na totální sračky. Nohu má zpřelámanou a i jeho hrudník prošel masáží palcátem. Takže podle toho to vypadá. Nad ním je totálně rozjařený s pocitem zadosti učinění. Teď už ne. Teď má depresi. Tak jo. Medicus, vypadá to, jakože ty to vidíš, má trochu výčitky chvíli, to vypadá, že by ho snad chtěl i léčit, ale asi pochopil, že to nepůjde. Ale, tohle by dopadlo ještě dobře. Já si to nepamatuju. On už takhle přišel? Jo, jo. Ale já vlastně oči jsem ho viděl přesně takhle, co jsem přikutnal. To je dobře. Vlastně. Co je ještě zábavnější, ty jsi ho chtěl jako zachránit, ale on ti řekl, ne, já nechci. To mi zní jako já. No. Tak jo. Buď klidu. Tak to bude dobrý. Knížka leží na schodech, pořád v trtulešti krve kolem uší má jako velkou náušnici prohozený právě tady ten záhyb střeva, to neštěstíka. A ty jsi dole neviditelný, pořád vyčkáváš, ta mlha vyčpěla. A na zemi leží těla těch dvou nebo tří vězňů a pravidelně oddychují, spí a respirátor už je možné si asi sundat. No, už by asi ani došel nevydržel, si myslím. Dobrý. Tak jo, co teď? Jo, dobrý, mimochodem ještě strážný nahoře je jenom bezvědomí, jste zjistili, jo? A ten tam rozbitou hlavou těž. Spinka. Ale spí. Ten... No. No, určitě jo. A co ten druhej? Který druhej? Ten dole. Přežil nebo ne? Ten... Jo, ne. Který ho myslíš, toho by myslí? Ne to, co nás přepad první. To si ještě Jo, tak ne. Pamatuju. Ne. Co se mu stalo? Zakopl. Asi není důležitý.
Já tam nejsem. A co knížka? Teda, jak se jmenuje? Jasmína. Jasmína. Albína taky spí. A ten strážný, co teda přežil, tak je někde u nás? Blízko nahoře? Jo, jo. Uh-huh. Šel s pískem. Já ho přišel probrat. Já. Já jsem si schoval to boko s tou močí. Tak já mu dám přihodit. Tak jo. Fungovalo to poměrně spolehlivě, asi jako bys mu dal čpavec. Tak přesně. On se tam dobral a začal dál ve věc vracet. Skvělý nápad. Počkej, to půjde ještě na kněž a to bude mrdil. Co se stalo? No to se ptám já. Já vůbec nevím, já jsem prostě stál na hlídce, najednou jsem je tady u dveří. Já už se mi zatočilo v hlavě a probral jsem se až teď. Co se děje? Co vězni? To nevím. To je tvoje práce. Z ulice dole z města přichází další strážní a táhnou dalšího nějakého nešťastníka. Když vás tam vidí ty otevřené dveře, tam nějaké krvavé břečky. Dolezlu, zůstaňte tu a běží dopředu. Jo. Dva vojáci berou meče a co je, co se děje? Už nic. Jdete to vzítkají s křížkem po funusa. Tady jste měli být vy? Vy vůbec neděláte svoji práci. A vaše nejplaty chcete taky. Jdi toho hlasit, dá si mu. Tak jo, jeden z těch vojáků odbíhá pryč. Bude zbíhá dolů, teď to tam kontroluje. Za chviličku přichází patrola. Je tam 6 mužů. A jeden z nich, starší seržant, má 2 plínky, říká, chlapi, zatraceně dobrá práce, díky, že jste to uhlídali, dostali jsme rozkazy, to tady teda hlídáme, očividně se budou pokoušet dostat ven. Takže jo, je to za cenu toho, že ve městě to bude stát asi pěkně za hovno. Ale budeme teda tady. No já bych ještě možná počkal, ono je možné, že už tady dávno není. To ještě nevím. Jo, je to pořád. Odemkli dveře celý a tak dál. Takže... A přišli tam dolů? Jo. Když oni přijdu dolů, jak se vidíte, jak on bu. Výborný, jeden se lekl, jo? A koho by tě asi lekl, tak už přišli sami v tom bohy, ale už. Lekl se a... Jme tu robili vašou prácu. Proč se sami, to nebylo vtipné, bál jsem se. Sakra, co si znáš, chlape? Já jsem to strážil bez dňa. Skoro ho zmárnili, alebo uniesli. Je to spýtvo. No dobře, jsi to uhlídal, a proč mě strašíš? Já jsem se tu, jako skrýl, keby se náhodou vrátili a přišli jste vy prvý, tak jsem to jako se už... Dobrý. A tak už jsem viděl příležitost, no víš, keď mě tu klasi, bo všetko ti připomíná, ale klinec. To je pravda, ale... Já to mám stejný. Tak já jdu, dobře. Přišel tam ten starší seržant a říká, no... Je nepříjemné, že se vůbec pokusili dostat ven. Zjevně, jako to naše vězení není moc velké, Lankerk obecně není moc velké město, takže je to jasný cíl, pokud se pokusí přijít znova, tak nás je poměrně hodně a doufám, že budou mít dost rozumu, ale... No, jako já vám, jako nechcem, keď se to hápram, píte svoju prácu, ale jedno se to vysloveně, mají tam nějakého mága. Mága? Ako tak doslova se tu chlapík, ženská, nie to, dejdem, se tu... objavil a potom zase zmizol. Keby som ho nepostriekal gebuzinou, tak... Nepýtaj sa. Prosím, on zdrhol. Ďaká mojej... Zdrhol. A už sa nevrátilo to. Neviem čo, to je jedno. Prosím, sa nevrátilo, ale... Keď sa sem vedel dostať cez magiu, tak tu buď museli byť, alebo museli vidieť, kde idú. Já nevím, ty jsi viděl někoho za tými chlapmi, čo ti dali do lepky? Ne. A ty? Ne. No tak potom buď tu museli být a museli vidět, kam skáču, alebo já jinak nevím.
Máte tu krysu, teda máte tu krysu reálně, ale... Já jsem tady chtěl jenom podotknout, jo. Vzhledem k tomu, že už jsme si to stejně nechali to vyčvané co pití. Tak se na to vystavte, hoši. Jo. Dobrý, pokud tady chcete zůstat, tak... No nechceme, ale tak co máme robit? No otáže toho, co nebudeš, jo. Jakoby my nechceme podezírat vaše strážní, ale jeden tady byl a šel na záchod a nevrátil se. Jo, to je další věc, no. Ako, no, no minimálně kutvěram, dajte radši dvoch, prostě. Hoďte mi poslat družinu, jestli hodíte víc než já, tak Borec se vrátí už z města, šel si to ohlídnout, tam to zbaví. Ano, tam se vrací Borec, takové dobře rozjařené náladě. Jo. A pozor, on jako se blíží k jeho kasárnám, tak kouká, jak je asi na těch 100 metrů, vidí tam zkoumáš lidí, vojáků, dobrodruhů, nějaké krvavé chvalce, tak jako ta zábava a tak pár pivek, pohodička a teď. Tak je úplně jako v panice. Hej, Besre, co tam děláš? Pojď sem, kde jsi byl? Já jsem si musel odskočit. Ty kreténe, odskočit, jo? Mu tam hledali sadu a říkal, počkej. Den si se ptal, co se tady stalo. Buď si jistý, že mu řekneme přesně, co se tady stalo a že jsi tady nebyl. Hej, chlapi, tady byli oni, to přece nemohl být problém. A mohl bych mu dát sérum pravdy? Proč? Vytáhl si flakon. Já nevěřím. No a... Je to to? Jako, dobrý, vytáhl si flakon, co chceš dělat? Já mu takhle podám se sérum pravdy, ať to vypije a papách odpovídá. Proč bych to pil? Protože jsi žil lhář. Nechceš mi to odložit na toho stáhovače radši? Ten starší seržant říká, jo, vypiješ to. Ano, to si zasloužíš. Dobrý, tak to vzdá. Je to tam moč, není to žádný sérum pravdy, já jsem řekl. Je to okořeště smrtí. Vypij to. No, už jsem to vypil. A teď mluv. Co, jsem nějaký chcanky nebo co? Teď jsem říkal, že jsem slyšel jenom chcát. A teda trochu jsem to protáhl, tak byli tady oni, tak jsem šel se do města podívat na slavnosti, do prdelce na tom špatného. Přitáhli jste ho, tak byste ho i udělali. Já bych chtěl probrat jí. Seberte toho blbce a má 20 ostrých, pak si to s ním vyřeší šéf. Takže ho otáhli a zavřeli ho rovnou do vedlejší celý k tomu bude. Tak to má teda pomoře. Jinak klíče od jeho celý. Vzali mu samozřejmě věci, nechali ho tam jenom v hadrech a zamkli ho, ještě se mu vychlámali tam ti jeho parťáci celka. On je jinak těž nevím nejpravděpodobně. To říká každý. Těch 6 vojáků každopádně zůstalo venku, pokud nechcete uvnitř a hlídají u takových těch větracích okýnek, které tam jsou a patrolují, oblížejí, jestli chodí někdo kolem a udělali takový koridor nějakých 100 sáhů kolem toho, že se nemá nikdo motat, rovnou ty lidi vyhánějí. Tak jo, dobrý. Jak by probrali jasmínu třeba? Nejdřív teda sundat to stro? Ať ti to slušelo. Smoň jednou vypadalo pak dobře. Dík. Spíš. Už se probírá oči. A nevím, kdo mě probouzí. Stalo se to hodně a... Jsi uklouzla. Po té krmi tady. Se stará. Ako, tuto kvadlina si nakopal palec, to je z toho. Jo, to trvá tak, tam ty sakance krmi prostě. To je z toho palce. Vyžijí mu z vlasu krev. Je to mohutý trpacit. Hele, jsme si jistí, že to je furt ten stejný chlap. No dýchá. A já nevím. Oni se už začínají taky probírat. To nedefinuje jako se stejným chlapem. Jako kolem toho má a nemal jsem čas se pozorit jako bližšie, ale keď jsem tu byl neviditelný, tak jsem čo jsem viděl. Já jsem to neviditelný a čakal. Vůbec nic. Tak se nic nestalo. Můžeme se podívat dovnitř.
No jako, a... nezjistíme to na dálku. Tady. Jo, odemkli tu celu, on se probírá ti ostatní vězni taky pomaličku, podle toho, jak je dost jako fyzicky stavěný, tak dřív nebo později. A odemkli celu, vešli jste tam, on ještě takový otupělý, tak se rozkoukává, očividně se mu točí hlava, začal zvracet. A jo, je to, jako fyzicky vypadá, že to je on, s tím ještě nic nemluvil. A, fyzicky vypadá, že to je právě to, kdyby jsem dmýchal, tak zjistíme. Začalo by trošku do kolena možno. Ty to nepoznáš? No, tak. Já se to takto opýtám, nepřepíneš, zopakuješ tu otázku, zamyslíš se na to. Dobře. Taký flakoník si vyplneš, si vošiel do mesta. Áno. A teraz sa ma to opýtaj znova a pomaly. Ty to nepoznáš? No a keby ho náhodou vyhodili... To je hlava, držte hubu. Je to hlava. Ty chcete vypadne ten flakoník. Čirovnou poznal bych, že ty lekvary používám běžně, jestli je pod metamorfózou nebo ne. Nevypadá to. Vypadá to jako nějaká sekundární otrava po spání. Připadáš si stejně jako úplně předtím. Ono se na tělo kreká za zmenami počas puberty. To si asi nemyslel, ale čo? Kdo by tě chtěl jít zachránit? Ale možná by. Kápni božskou. Víš co, domluvíme se. Když nám řekneš, kdo by tě se mohl jít zachránit, a nepovedlo se mu to, tak my ti domluvíme, že tě nejdřív zabijou a až potom stáhnu zkouši. Nebo jako teda si hrozí, že teda ještě stáhnu zkouši až potom zabijou. Teď to není dobrý úplně. Oni mě chtějí stahovat z kůže. Zažívá. Ale když budeš spolupracovat, tak to bude zamrt. Možno. Určitě. Jako mrtvej budeš, tak jako tak nemáš co ztratit. Ti vojáci tam nejsou, říkal jsem, že jsou venku. Ano. Okay, takže vedete tuhle debatu, naštěstí oni neví. On je poslední hodně z toho. Tak mi tu nechte něco ostrého. No nejdřív odpověď. Jakou mám za ruku? No, mohli jsme to nechat tu, nech ty, čo přišli sem, pozri se, tam jsou rozplatení. Já jsem si nebyl jistý, že tak jsou jako, že zabili na to schodiště a jak už všimli jste si, že asi poznal, kde to bylo, jo? Možná z těch cárů, těch šat, ještě které jako, tam byly nebo tak, ale zbledl a vypadá, že ho to docela dostalo. Jako kdyby ještě předtím měl třeba nějakou naději a teď ho fakt opustil. Z toho to docela hodně rozbit. Takže to jako přišli zachránit, hovoríš. No, já jsem si myslel, že ty jako preukazují službu. Já jsem si myslel, že tak jsou jako, že tě budou robit něco horšie. Není tady něco ostrého, já vám řeknu, kde jsou prachy. To hovorím prachom zase. Já myslím, že ty si vůbec neuvědomili, v jaký jsi situaci, nemáš vyjednávací moc. Mně už je to jedno, ale mám to. To je taky pravda. Ne, že bych se chtěl zastávat. No, občas se tak stane. Ale, jo, já bych do toho šel. Co? Nevím, já jako teraz jsem tak trošku, víš, máš takovou tu situaci v životě, keď začínáš pochyňovat svoje životné rozhodnutí. Já to nevím. Ako vieme naozaj, že těch lidí stahoval jako všetkých? Já když začnu pochyňovat svoje rozhodnutí, tak se změním. A zase zvrát se. Ne, to se s těma dostanem, bude ti lepší. Počkej, možná, já už to něco ostrýho, dáme mu něco rád. Chyť mu pláši. Pomoč, ale tam nejdu šáhnout. Umíráš nebo ne? Vypadá to, že ženy mají. Co tvoje vybavené vysvětlit, jak funguje knižka? Moje vybavy?
Tak jenom vteřinku. No, ty jsi mu způsobil to, že umře. Tady. No mě to, že umře, bylo jasné už od kedyného jsem ťahal. No, tak můžeme dát něco ostrýho, ne? Správně. Ako myslíš, ako... Něco ostrýho nebyť. Alebo... Ne, ne, já myslím něco, třeba jsem skalpel. Jo tak, skalpel nemám. Já jo. Ale... Mám jsem kedysi, ale zabrali mi ho potom. Divný. To není ten tvůj, co mám já. To je v klidu úplně. Umře nebo ne? Ty tak to poznáš, ne? Padá, jakože mu je blbě, ale asi řekneš, kdo co. To rozdejchá. Umře zítra. Umře zítra. Ty se tak máš. Dobře, my ti tu něco necháme a ty nám odpovíš na všechno. A až ty nám řekneš, to ti pojďme. Já tu mám pálenku, myslím, že je to dost ostré. Já myslím, že jo. Já takhle položím před něj skalpel. Já ho zoberím tak. Už mě chybala. To je velmi... No. Ale tohle, hoši. Je to řešení, který zřejmě nevidíte. Vytáhnu oštěp. Pohadlu bym z něj tu hlavici. Aha. To je sice hlavičí, A jako kdo nám zaručí, že nám to... Vrazil si to do krku. Začal jsem krev, plivat a... Chci nám reagovat, třeba u celou dobu. Je to masakr, jo. Docela jste v šoku, první kolo nechápete vůbec, co se děje, protože on... Padá na zem, krev z něj stříká, jo, vyrval, takže tepelné krvácení, je to úplně všude kolem. Chceš letit první nebo druhý? Najednou. Musím, tak jo, došáhnu na něj, jestli na něj došáhnu, se musím natáhnout. Dosáhneš, jo. Tak, léčivé ruce. Tak, tohle je hodně brutální záležitost, protože on se rozhodl zabít a už se prostě s tím smířil, udělal si hrozně bolestivé zranění a tak. Mm-hmm. A kněžka přiložila ruku a začala to zase léčit. A on se teda brutálně trápí a teď se to ráno zase hojí. Ledne, krvácí, teď se to zase zatahuje. Já mám to, že je chlapa. Jestli ještě někdo řekne, že kněží nejsou největší sadisti. Tak lže. Tak. Hoď si vesitku, jestli hodíš víc než já. Asi ne. Ale já jsem půlčík, můžu... Super, tak to máš ještě nevýhodu. Co s tím hraje půlčík? Ne, že tam je půlčícký štěstný, ne. Ne, ani náhodou. No je prosím tě dračáky, ale chodíš potichu, to ti zůstalo, je to dobrý. Jsem se smil. A nicméně ohnal se po tobě ještě tím, jo, tím bodcem. Tak jo. Tak jo. Přijímám trest. Máš to za dva. Ti tě bodu tady do boku, naštěstí to není moc hluboké, ale je to zranění, teče ti krev. A on je teda bohužel se zdraví. Jako, ne, to zdraví, jakože by teď si šel zaběhnout půl kilák maratona, byl úplně v pohodičce nebo něco takového. Je zdravý, že nekrvácí, ztratil asi půl litr krve, je na tom fakt hodně blbě. Zvrací, snaží se tam jako roztřesenou rukou, nabíráš láhu, přišlápl z půl ruku, se snaží. Já myslel, že teď někdo... Já jsem vám povedal, kde jsou ty peníze. Ne? No. Záleží, jestli bude odpovídat. Tak se mě umři. Tak se znova odpovídej a pak umři. Mám to ještě rád mojich skeletů. Upřímně, jestli umřeš, aniž bys nám odpověděl, tak on tě vyvolá jako zombie a budeš tady prostě dál. Rozumíš? Počkej. To se stane. Počkej. Ty to dokážeš, já na ti věřím. Já nevím, či on má větší, on se bude pamětat věci, ale on to taky neví. A vy budeš mu stejně odpovědět a bude to akorát hrozně to bude bolet. Já prosím, já to nechám, ale tak prostě pověz, co si teda chci povedat. Proto chcete vědět, já už nemůžu, nechte mě učit. Myslíš si, že jsme těch otázek položili málo? Co? Zkus odpovědět seriózně. No a jestli musím se vědět, já už chci umřít. No, čo chceš vědět vlastně? Já chci vědět.
kdo si pro něj přišel? On je poznal. No to byli ty, kterých mě zabil tam to komadlina. Byli? Vy tam nebyli. Kdo to byl? A ten čaroděj z druhou. Mluv. Mám ještě hodně lektvarů, co tě můžou vyléčit. A ona má hodně léčivý síly, její bůh rád léčí umírající lidi. Léčením to je všichni. V tuto chvíli se mu prohání hlavou myšlenky na celý jeho špatný život a že možná je něco pravdy na nějakém jako opakování životů a karmě a tak. A že vlastně nebyl dobrým člověkem a udělal hodně zla. Ano. A čekal, že to vyúčtování přijde až po smrti, ale před smrtí. A pořád jako nechápe, proč ty legendy říkali úplně jinak. A že kdyby to věděl, tak by žil jinak a je z toho úplně nešťastný, protože si myslí, že už je v pekle. A zároveň, jestli tohle ještě není peklo, tak co bude? To bude. Byli to oni? Jo, byli to oni. Kdo? Siger a Felix. Ty neznám taky fotel. A proč přišli? Pro mě. Jsem je zachránil kdysi to, já jsem postavil bandu. Dobře, a kdo je ta osoba, která se tu zjavila a potom zmizla? Siger, on je čaroděj. A kdo je potom ten s tím, s tou roztrpanou lebkou na žlici? Co se znáš takový, jo? No Felix je na Škodě. No Felix je na Škodě. Má takovou divnou hlavu. Nikdo z mých mužů nemá divnou hlavu. Takže přišel někdo další. Kdo? No počkej, zapchaj si na chvíli. No, nevím. On ji nemal předtím, víš? On má normálnu hlavu. Já tím vůbec nerozumím. No. Zkrátka, dobře, přišli tři lidi. A to proč tě neodvesli? To já nevím, já jsem najednou usnul a teď... Já jsem ho ostekal. A to stačilo? Čudoval by si se, jako často to funguje. A to v prírodě jsou zvířata. Ale to mají... Já jsem říkal. Dobrý, mě nechutný, tak mi si dává. On je takový. Dobře, a kde jsou ty peníze? Počkej, proč nás zajímají peníze? Já nevím. A to člověk je na vás chudák. A kolik jich ještě v té bandě zbylo, že jo? Jo, to například, prečo, to je ten styl, no. No. Je tam možná ten čaroděj, alebo já nevím, možná je tam nějaký... No, je to, asi dvě míle od půlnoční na jich. Je tam strom. Mrtvý strom. Kolik je tam mrtvých stromů? Ten jeden, jedinej, na začátku lesa. Pod ním? V kořenech. To je tak nenápadné, že by mi to nikdy nenapadlo. Ne, nelžu. U tom stromu se říká, že prokleté místní se mu vyhýbají, všichni se mu vyhýbají. To vsadíš na to svůj posmrtný život? Vsadí. Dobře, pokud to tam nebude, tak on tě oživí. Jde to tam. Dobře. Jo a... Kolko vás bylo teda dohromady v té bandě? 10, se mnou 11. Mm-hmm. Takže jeden nám ještě stále někde uteká. Mm-hmm. Jak jeden? Ten čaroděj. Ten Felix. A ještě ten Fero, čo ho vzpomínal na začátku. No právě. To jsou dva já. Když přišli tři? Tak Fero, půjdete na ulici. Tak to už nebude Ferova nabídka. Bylo to Fero. To je jedno, ve finále nám zaplatí víc, protože přišli. Jsi pro něj. A ako jim dokážeme, že je to Fero, keď nemá tvár? Třeba má nějaký znamínko na těle. Prostě ne. To najdeš. Navíc přepad strážního. A mě jsem celil. Než mi tam bolí? Artemiane, všimáš si, že on pořád se snaží tou rukou, že už se chce zabít a dívat se na tebe. Já bych tam ho ještě nechal. Jsem tam všecko. No. A tak to, keď si overíme, že neklameš. Tak osobně na těma poštveme tuto trpaslíka nad ranom. Alebo něčo. Neumří. To je jednotka samovrahov. A kam spěcháš, ty neumřeš zítra? Já ti nevím, já ti nevím, jestli ti vyvěřím.
Slíbil jsi to. Vyvěř, taky jsme ti dali tu zbraň. A ty jsi to udělal dřív, než měl. Takže to jako je to trošku natrhnutá dvomena. Dobře, řekni nám ještě něco, co nevíme a... Co, paně, něco, co by nám mohlo pomoct. Já se vsadím, že se ještě možná vrátí. Tak, takže nám řekni, co s tím máme dělat. Kam třeba mohl jsme ten čárek? A nebo kam šel, přesně tak. No, ten Ferdinand. Možná... Nevím, možná na naše tábořiště. A to je kde? Vysokolí hory. Kde přesně? Je to v kopcích, já nevím, jak vám to mám popsat. Máš na to celou nás? Zítra v obědě. A ještě v obědě zase. Dobrý, takhle to nějak pokračuje v tom sklepě, pak přišli vojáci s tím lordem, s tím Garethem van der Sy, což je ten postarší chlapík. Přišli se podívat. Má se pozvrat se, jak tam viděl ty hrůzyka. Odkryjte ten bordel, kdo se na to má dívat. Přišel do té cely. Dobrá práce, chlapí, že jste udrželi naživu. Zítra bude stávání z kůže, už jsi to slyšel? Já mám takovou... Zaplatíš za všechny ty svinstva, které jsi se svojí bandou udělal. Už se na to těším. Už za hodinu jdu ohlásit popravu, takže zítra bude narváno. Budeš mít takovou publicitu, jakou jsi ještě nikdy neměl. Ale než se do toho pustíme, tak nechám trochu lidí, aby se na tobě vyřádili. Tak se těš. Je vidět, že ten je z toho hodně vhájí. Říkám, co jsem stal, co je tady ta krev kola? S toho mčili? My? Ne. On zvracal krev. A pak zakopnul a trochu si rozepučilo. No. Sám. Neže umře, já doufám, že ho udržíte na živu do zítřka. Podívejte, skoro vybereš naše práce. No tak vaše práce je, aby byla zítra poprava, jestli mi tady zdechne, tak co s ním já... Ne. Naše práce byla chytit a zajistit, aby neutek. Nemůžete si budu přidávat podmínky. No to sakra můžu. Máte zbytečný strážní. Technicky může. Technicky může, já. Neradku. Já mu. Na čí straně se vlastně? Já už nevím. Já za to nemůžem. Já povím věci jako já povím něco objektivně, kvazi pravdivé a všichni se toho chytají potom jako... No. Kolik nám dáte navíc za ty dva další? Co jsme spacifikovali? Jo, odvedli jste dobrou práci. A ještě vám to třeba nepotřebujeme. Dostanete 100 zlatých za každého z nich. To bylo dobrý. To nepotřebujeme. Toho blbce připoutáme tady ke zdi pro jistotu. Tak jo. Chlapi, přineste věci, přikováme ho tady na ty kruhy, jako vždycky. Tak jo, pojáci přišli, přichytili ho tam, takže tam tak visí na stěně. A jo, to bude stačit. Nějakou vodu, pane? Ne, nic mu nedávejte, Rozička to přežije a plítvání. Možná se opýtat, je přitom, vidím tam, ako si vrátil, že jsou priezory z toho. Aha, takové uzůžké, jsou to jenom takové větrací šachtičky, nebo myšky, nebo nějaký potkan. Keď si to upřebijem, se tam teleportnu z hora. Určitě. To je jeho celý. Jo. OK. No, dobře. Pane Gorete, nedal by se to udělat tak, že teda bude nejdřív opravený a pak stáhnutý? Ne, ten váš napad se mi velmi líbil. Ale on si nezaslouží verejné linčování. Samozřejmě si to zaslouží. Zabil spoustu nevinných lidí a z toho i několik děcek. A nenechal je rozhodně v lepším stavu. Takže tak. A ta jeho banda tady nadělala velkou paseku i mezi vojákama a zemřelo několik dobrých chlapů, protože padli do léčky tam na jihu. A odvedli jste dobrou práci, odměnu dostanete a doufám, že si zítřejší popravu užijete. Musíme, protože peníze dostaneme v popravě. Tak teď nám nechá v babce. Že jsme si tam nechali otevřít trezor naposled. Pokud chcete, můžete jít samozřejmě do města po tom, co se opravdu stala tady tahle událost, tak moji muži už to tady zajistí, ale já bych vás poprosil o jinou věc. V tom případě zastupte mé muže ve městě, kdybyste tam viděli nějaké jako lapky nebo takovou havěť, tak to rovno spacifikujte a přitáhněte to sem. Dostanete odměny samozřejmě. Já nemůžu stáhnout vojáky z města a poslat je sem jenom tak. Bez rizika, aniž by to mělo dopad na bezpečnost dole.
Dneska jsou slavnosti, teď už je jako docela odpoledne, začne se chlastat, večer to tam může být i trochu divoký. Pokud se tam bude někdo rvat, tak je nejdřív jako zkuste otrhnout od sebe. Kdyby, nechci tu rozhodně žádné mrtvé, jo? Ani zraněné. Když tak nafasujete obličky a srovnejte. Já myslím, že to zvládnete, jak se na vás dívám. Můžeme to zůstat? No, jako, jestli chcete, klidně můžete, je mi to jedno. To zítřka už to uteče. Měli jsme se to tak jako udomacnili. Já už mám tamhle polštář, takže... Dobrý, klidně. A jak jsme si to vytapetovali už tak. Klidně si tady zůstaňte, já už jsem proslov měl, zahájil jsem slavnosti se svým synem a svou snachou a ve městě to teďkom žije, je to dobrý, oslavíme to a zítřek bude ještě lepší, už se na to hrozně všichni těší. Tak odchází pryč. Pěkný večer, obě, po obědě, jak to nakonec čas neje. OK. Tady to co se tam úplně... Ne, myslíš o pasličího dňa. Dobře, je podvečer, venku pomalu asi zapadá slunce, je celkem teplo, je ten červnový den. Pořádně to tu smrdí, ono, když jste v malé celé s jako nemoc větranou z místností, a jsou tam zvratky, spousta krve a nějaké ty vnitřnosti, tak to úplně na náladě nepřidá, ale očividně vám to vyhovuje, někteří si tady ustlali, takže dobrý. Jako doma. A trávíte tam teda zbytek večera, venku se mezi tím... Ne, oni jsou venku a drží tam perimetr. Venku se mezi tím vystřídali i stráže, jestli se koukáš tím bulezem, tak vidíš, jako, že občas prochází. A potom se střídali, večer se šeří. Co je zajímavé, v dálce je slyšet, když stojíš u toho okýnka, takové tlumené šumění větru. Vypadá to, že listí na mohutných stromech, které jsou vlastně kolem toho náměstí a tak dál, se začínají hýbat. A na obzoru jsou takové záblesky mezi olověně šedivými mraky. Začíná se zatahovat, smrákat a blíží se silná bouřka. Tak co? Uděláme to? Já potom budu vědět, že na to bylo. Pravda. Víte, co já nevím. Na druhé straně, jako stěhoval lidi, skoře to není snadné. Kdybym vás pomohl stěhovat nábytok. To se mi taky nelíbí. Ale zase je to oporný dělat. Právě jsme ho mučili celkom úspěšně, hej? To není pravda. My bychom chtěli dělat věci a on se chtěl zabít. Tak jo, se kým se tady debatujete, čas utíká. Venku už ten soumrak přišel v regulární noc a začíná nejdříve velmi jemně poprchávat. Slyšíte takové kapání deště na ty dlažební kostky kolem pevnostky. Později se to mění úplnou průtrž mračen a dokonce tím okýnkem istéká voda dovnitř, takže je to takové jako nic moc místečko. A venku je bouře, ulice se vylidnily, jako už není slyšet ten kravál přes den, jak tam někdo zpíval a tak. Lidi, co byli venku a slavili, určitě ještě slaví, ale někde v hospodách a uvnitř, takže ulice se vyprázdnily. Ve městě je celkem tma. Občas vidíte nějakou hlídku s lucernou a postřehli jste ještě nějaké vozy, jak tam popojížděli a potom se zase vraceli, těžko říct, co šlo. Je odhadem kolem 10. hodiny v noci. Jste už docela unavení upřímně a jídlo naštěstí pití jste měli, takže co teď? No, se asi do těch průtržem a dalším budu opláchnout, já jsem krvětý krve. Milo, dobrý. Naštěstí je nějakých 22-20 stupňů, takže i když prší a ty poslední dny bylo docela horko, to město je vyhřáté, takže je to takové koupání v letním horkém dešti, akorát je to pořádný liják. Vypadá to, že tam jsou furt ty stráže, že je to všechno v pohodě. Pořád chodí, není je na první pohled vidět, oni jako nechodí s nějakýma lucernama nebo pochodněma, to chodí jenom nějaké ty pravidelné hlídky občas, tihle spíš tak jako kempujou a víceméně si zalezli do různých podloubí a tak dál, protože je nebaví taky oknout a čas od času jako projdou, prolezou a to rozeznáš spíš nějakou siluetu v záblescích, které jsou čím dál častější. Hřmí se hodně hlasitě. Jsou to docela ohlušující rány, které ještě dole v té celé tak jako rezonují. Já se bojím. Já
Je to volko a fukatu a volku hrby. Ty už máš něco za sebou, že? Já už mám staré kosti. Batohu. Počkej, ty jsi si půjdu za sebou. Ne, prosím, šadě. Já pořád. Nikdy nevieš, kedy sa odvážim a spravím z toho možno niečo užitočné. Bicykel alebo to. Velciopet. Tu vec. Jo. To je co, budem nejak tady čekať na ráno? Ja neviem. Ako už aj tak sa si nejaký odbôvod učitím ako najhoršia ľudská bytosť, hej. To práve, no. A keď neviem prečo, tak chlap sa hoval ľudí skože, prečo sa cítim? Prečo sa cítim prečo? Ja to taký nechápu. Ja bych mu úplne nejradšej hodil ten skalpel, ale on stahoval ľudí. Ale keď mu dáme skalpel, tak to tu nájde mŕtve. No, ako ja sa necíšam, ako život ho teraz trestá dosť tým, že sme ho kedy srovnali. To jo. Kolik si stáh lidí si spůže? Už vám nic neřeknu, jste lháři. Ty těž a nevyšitáme ti to. Přesně tak. No tyjo, teďka i kdyby komu něco ostrýho dali, tak stejnak se s nimi nic neudělal. Mohli bychom ho zabít my. Máte tím dojet? Taky není stopovatelný, když jako vás to tak strašně trápí. Netrápí. Můžeme do něj nalít tolik alkoholu, že na to může. To je dobrá smrt. To tam bych nedělal. To je rozhodně lepší a smrt jako stáhnout jako teda toto, no. Stáhnu mi zkůže. To bije, že jestli to neudržím v žaludku, tak to bude všechno znova jméno, to je škoda alkohol. Takže hovorí, že si ho ještě to mě vyklastal. To ještě druhý. To jsem neřekl. Ještě mě není ten druhý. Jaký druhý? Ten svůj. Ale jako, mali jsme se střídat strašák, lebo mě už jako klipkají oči, já jsem toho veľa nenaspal posledné dny. To tak se vystřídáme, no. Tak jo, máte nějaké hlídky, jo? Zbytek spí, jeden hlídá. Kdo hlídá první hlídku? Já si ji vezmu. To tak, dobře. Trpaslík. A druhá hlídka? Pěkně já. Artemian, ještě nějaká třetí? Tak já si vezmu třetí. Já si vezmu poslední. Tak jo, takže jste si to rozhodili po nějakých hodinu a půl, dejme tomu, úplně spát nebudete. Nebo chcete spát 8, aby z toho byla nějaká mana, jo, někdo kouzelník, jo, ty. Já mám zase dost ještě, takže... Super, to jsem chtěl slyšet. Tak jo. Dobře. Jsem nemal povědat, že? Ne, určitě jo. Hoďte si desetky stěnků všichni, prosím. Devět. První hlídka byl trpaslík. Kolik? Jedna. Nepripočítávám si krvní živače. Ne, jenom bez. Taky? My tu umřeme. No, my ne. My ne? On jo. A nebo? Dobrý, hele, nic vášního se nedělo. Ta bouře akorát se ještě víc vygradovala a začíná tu být jako takové dva čísla vody v té celé, je tam teda hodně napršené. A v případě si pronesu po schody pejč. Vlezli jsi na schody a dobrý. A druhá hlídka? Já jedna. My máme morální trauma prostě, jo. No, ty extra. My nevíme, já nevím. Já nevím, já nevím. Trauma možná morální, nevím. Morální, já mám ten skalpel, takhle. Dobrou chuť asi. Fakt nevím. No, já víš, že už jsi zase poškodný. Já jsem hrozně musnej. Jen říkám. Jej, zavíl. Kdyby si mohl něco udělat. Jaká byla hlídka? Tady natekla voda. To zní dobře. Já mám mokrou v botech, takže jsem nešťastný. To je nepříjemný. Je. My trpaslíci se nemůžeme koupat takhle často, to je Ty jsi se koupal asi předevčírem, viď? No právě. Moc brzo. Po měsíci nejdřív. No možná bychom jí mohli třeba a jeho vodní spostůdek hned nahoru, on má úplně se schnul kosti. Tak možná právě, protože má se schnul kosti, tak bych ho měli nechat trochu nasát. Ale když nám umře, tak kdo bude nám pomáhat? Tak bude chvilku kýchat, no.
Vždyť moje asi 160. To nevadí. Jenom nás stydnete v pohodě. To nevím, jestli takhle fungujeme. Ne? Vy tu pasníci teda jo. Vy jo, no. No. Tak já bych takhle... Hele, dobrý. Během druhé hlídky se zase nic nestalo. Protože i kdyby ten borec chtěl, tak nemá teď jak zasáhnout. On by strašně chtěl, ale nemá jak. On nemá manu. Třetí. Nějaká? Já 9. Nic, dobrý. Venku ustal déšť, přestala bouřka, mraky se trošku rozfoukaly, na obzoru začíná svítat. Bude se rozednívat. Jo, je ráno, venku slyšíte kukrhat kohouty a začíná nějaký normální život. Rozjíždějí se první vozy, vypadá to, že obchodníci, kteří byli ve městě na tu popravu, tak velká část jich tady asi zůstane, ale některé vozy už mají hotovo, prodáno, odjíždějí. A ještě jste postřehli, že odjíždí i ta kočovná společnost, to se ty vozy s tím Havranem a Sluncem, protože ti asi už taky mají odslouženo a dneska je konkurenční představení, které je řády lepší. Aha. Takže ti jeli taky někde do hajku. A jo, venku se mezi tím vystřídali strážní, to jste si taky všimli, hlídky. A začíná to vrcholit, chodí tam čím dál víc lidí. Někteří jako koukají na tu pevnost a chcítneš, jo, takhle výkřiky už, ano a to. A je jasno. No, někdo chce jeho penis, tak to ještě vám. Dějou se tam fakt různé věci. Vypadá to, že to bude velká show. A jaký souvenír. Jo. A tak je asi kolem 9. Slyšíte takové nějaké vzdálené bušení dřeva, asi se nějak vylepšuje tribuna. Pak tam převážejí nějaké trámy, vojáci, je tam nějakých tesařů a dělníků. Dostávají instrukce, jo, musí to být velké, ať je na to vidět, jo, jo, jasně, a to, jo, to tam projíždí. Vy celkem netrpělivě čekáte, už máte i hlad po ránu, to kuřata a všechno sežal trpaslík už večer. Ten borec, jak tam visí, tak nevypadá vůbec dobře, kromě toho, že teda ten den předtím ztratil hodně krve, tak asi i docela prochladl, má zimnici, třepe se v horečce a vypadá blbě, takže ta smrt bude pro něj vysvobozením. A čas utíká a zhruba předpolednem přišla patrola, 6 mužů. Tak my si ho přebereme, jestli chcete, můžete jít kouknout na popravu, bude to velký. Asi ty dobrý. Takže vy jste hrozně násilný národ, jen tak mezi námi. Ty jsi odkud? To je do severu. No, mně to nepřijde. Já jsem slyšel, jak vyřezáváte krvavý kříže do břicha, ale taky žádná paráda teda. To ale... dělají ty vedle. Jasně, jasně. Hlavně tam to je náboženství, tam je to z principu. To je další věc. Náboženství a ta omeleta včera s tou rozdrcenou hlavou a kostma a nohama. Ty ten už tak přišel. To je pravda, já jsem to viděl. A ten na těch spodech závodil ve vrhu střevem, že jo? Dobrej. Ale dobrý chlapi. Hele, u nás byste určitě našli obživu, jo? To je jako, tady je furt co dělá. Takže kdybyste chtěli přistát, ale nekecejte a berte ho, tak jo. Poutali ho, on je jako takový úplně zničený, třepe se, tak ho odvádějí pryč, odnášejí. Venku je další patrola, ještě posílená, vypadá to, že ten vevoda nebo lord, nebo kdo ví, co je to zač, tam poslal minimálně polovinu té své posádky a udělal velmi dobře, protože ulice jsou plné lidí, kteří tam vláčejí někde směrem k tomu náměstí. A tam už trhovci udělají obrovský kšeft, to, co neprodali včera, tu zeleninu v tom vedru a tak dále, tak teď je zhnilá zelenina, to je ještě lepší. Takže začínají, jako to tam vidíte v dálce, jak to tam prší, ty vejce a škedlubny a všechno, ty vojáci kurvujou, protože to padá hlavně na ně, nemůžou trefit toho chudáka, který jde mezi nimi. Takže je to tam takové jako romantické, občas už jim selžou nervy, takže je tam nějaký obuškový tanec. A tak to tak zmizelo a zůstali jste v té celé, tady to utichlo a vrcholí to někde na tom náměstí, takovými pokřiky, tlumenými, zdálenými a tak. No.
Co mi teď? Myslíte, že to? Že se pokusí ještě od tamtud dostat s tím teleportem teďka? Je to neurobil celou noc, tak asi ne, no. A když ano, tak se na to... Nemali bys mi zaspoň dávat pozor, či je všetko. Ale nějak ti je zabít. No za chvíli jste z dálky, slyšeli z toho na městě takové. Jo! To jo, tam takové výkřiky, potom... A jede to jako na pokračování, to očividně neskončilo, jo? Tak oni tam asi mučí nějak, ještě asi tam bude nějaké kastrování a podobné věci, takže očividně si to mučení užívají. Já už nechci být v tomto městě. Tady ty orgie nějakou dobu probíhají a poté je to takové bučení, no pak je asi po všem a vojáci se vrací zpátky do té pevnostky a asi o půl hodiny později za vámi přišel jeden z těch vojáků a říká Vevo na vás přijme, už na vás čeká. Tak jo. Vedli vás nahoru, je tam ten starý vrázčitý muž, ale nevypadá teda vůbec nějak nadšeně. Byl jsem vám odměnu, tak vám ji hned vyplatím. Podal takovým stůžím. Komu z vás, kdo to přebyl? Já si to děkuju. Podal ti to? To vzostu trhu. Jsou tam jakože zlaťáky, ale nejsou to typické zlaťáky. Jsou to plné zlaté mice, jo? Je to odlité zlato. Nejsou to ty klasické, takže velmi krásná měna. Jo? A není jich teda mnoho, ale mají obrovskou hodnotu. Je to hodnota 500 zlatých ekvivalent. To zní dobře. Právě řekl, zarobil. Plus 500. Slyšíte tam takové hlasy, ten někde prasknutí dveřmi vzadu a ten bastard. Zas něco ticho. Mám tady takovou nepříjemnou situaci. Jak to říct? Potřeboval bych ještě pomoc. Tentokrát to bude ale pohodička, žádné zabíjení. Lehká prekérka. Můj syn zmizel. To není to moc dobře, protože... Takže najít. Protože má jisté povinnosti a s hledáním to asi nebude úplně problém, ale potřeboval bych, abyste to udělali diskrétně a rychle, než ten blbec někde natrupí nějakou paseku s tou kurvou. Takže je tam nějaká ona? Ano, podle toho, co mi řekli strážní, dneska odešel, není to tak dávno, bylo to před dobou, nebo těsně před úpravou. To, že mi ukradlo 1000 zlatých, to bych teda ještě vzal. Ale tomu vypmavím až potom, ale to, že utekl s tou míšenkou, to mě teda pěkně sere. Takže bych hrozně rád, abyste ho dostali domů. Co se stane té míšence, jestli se jí něco stane, to je mi úplně jedno, ale chci ho doma a chci ho doma ještě dneska. Měl být na potravě, stroubilo to akorát veřejné pobouření. Teďkom já nevím, jak to mám vysvětlovat rodičům Berenice, je to prostě problém. Takže chci, abyste rychle vyrazili a do večera jde doma. Jo, domluvíme se. Hlavně pro Boha diskrétně. A v kolika kouscích? Vyjádřil jsem se snadně, jasně. Diskrétně, ať je doma. Žádné násilí, já si ho sroluju potom doma sám. A co se stane míšence, to je mi jedno. To si klidně do kousku, to je mi všechno. Chtěl jenom vědět, jestli má přijet jednou nebo bednou. No? Přijede ve vynikajícím stavu. A jeho peníze přijdou taky. Kdyby je měla ta míšenka, tak ji to prostě seberte. Jestli těch 1000 zlatých nebude, tak si mě ani nepřejte. No, tak jestli je rozfofroval... No to je nerozfofroval, když vypadlo před 3 hodinama. Opatrně, některý peníze se můžou vystat výrazně rychleji, než si myslíte. Hele, jestli ten blbec vyrazil za ní, což určitě vyrazil, tak musí být pár hodin odsud. No. Tak jo. Kterým směrem? No, to je celkem jednoduché. Podle toho, co říkali strážní, tak oni mířili na Kizmar. Na Kizmar vede jediná cesta k mrtvému břehu, to je vesnice, není to daleko, odsaď, jeden den cesty. A je zřejmě po cestě, nicméně je tam i kratší cesta lesem, ale
to je otázka. Oni z vozy museli jet určitě po klasické cestě k mrtvému břehu. Takže je mi jedno, pokud na to vezmete. Pokud po klasické cestě, tak musíte akorát pořádně šlápnout. A nedají se tady někdy sehnat koně? Koně bych vám asi mohl zajistit. Ano, to nebude problém. Dobrá. To by jako dávalo smysl, když máme šlapnout. Dobře. A zpátky mi ho prosím doveste tak, aby to nebyla ostuda. To znamená, doveste ho tady k lesu, pošlete někoho sem. Pátohu, aby nikdo neviděl. Pošlete někoho sem, já potom pošlu vůz a dostanu ho dovnitř, ať není nějaká ostuda, to si vyřešíme sami. Okay. To dobrá, tak my jedem. Dobře, takže počkejte chvíli, já zařídím koně s tím svým komorníkem. A za chvíli teda můžete vyrazit. A nebo? Máte jízdu na koni? To je první věc, která mě zajímá. Máme 4 koně. Koně nejsou problém. Problém je, že na nich jezdit. Kolik stojí taky? Právě. No, dá se prodat za dobrý kraj. Pojďme, pěkně. Nemám. Můžu na to použít vůli? Veškerou slovu se budeš muset držet teda, no. Tak jo, je někdo, kdo tady umí jezdit? Ne. Tak oni vám ty koně přivedli, vzhledem tomu, že když se koně začali plašit, tak jste znervozněli, tak ten borec z těch stají říká, umíte vůbec jezdit? Já povím, já to zvládnem, chytím do toho koně, jak to můžu pohladit a potom ho vezmu za brosku a jdem pěšit to prizemí. Ale že ty jsi na tom nikdy nejel. Nejel. A nehábím se na to. Vy si tak jako koukáš. Zkažte to jako nohy, že ty na mě hlas snad nikdy nezdí, já jim ty koně prostě nepůjčím. To já si nechám zmrzačit. Tak skoč tam. Bo nějaký kůčina odbíhá pryč. Dobrý, netrvalo dlouho, za 15 minut je kůčina zpátky, něco tam tomu borcovi pošeptal. Vévoda nemá nejmenší problém s tím, abyste šli po svých. Co jste chodil? Já tyhle pán. To mi zní jako příjemný pán. Není. Až není. Taky nebudem. Tak jdem. Počkej. Znamená to, že dáme malýmu aspoňku. Od rány pěkně jednu. Co to pak já vím? Se vrátí barevnější. Ale já bych se mohl akorát, kdyby se ho ostalo něco jako z toho náchodníku, který taky už přišel. Nevím, proč to dáváš za vinu mě. Já to nedávám za vinu tebe, já hovorím tak všeobecně do vzduchu. Jistě. Tu přitom vím. Dobře. Ne, nevím vůbec, o čem mluvíte. Ale teď si říkám, když rozbijem, a pak řekneme, že mu to udělala ona? Nebo že přepadli ještě banditi cestou. A hlavně, že jí ukradli těch 1000 zlatých. To taky. Podle mě zahrabala mě někde. Kdo ví? Nevíme kde. Nesměla nám to říct, protože... jsme se nezeptal. Jsme si slušní vůči ženám. Jo. Když to říkáš. To nejskorých musíme najít, potom říkám. Ne, no, taky jdeme, že? No. Tak vyrážíte, jsou dvě cesty. Zkusím takhle... Jdeme to ukračovat, tak jo. Je město Lanker, potom je někde ten mrtvý břeh, je stará cesta, prostě ta velmi udržovaná, která vede směrem na Kikizmaru, a pak je les, je tam nějaká stezka lesní, která je asi poloviční, ale není vhodná pro jízdu vozu určitě, ne jo? Koně by tam projeli, to asi není problém, ale pro vozy ne. Mám takovou tetečku. Což náš problém je, nebo nemáme. Umíme někdo třeba stopovat a spíš. Já nevím, jestli jste někdy byli v lese, ale člověk se může velice snadno... Tak jsme se stále právě vrátili s Ferdinandem. Za tou let. Dobrá, vyrážíte, kdo vede družinu, to mě docela zajímá. Mimochodem, na cestách je celkem mokro, protože byla v noci ta bouřka. Na druhou stranu ta cesta jako je používaná, není to tak, že byste museli chodit někde, kde nikdo z toho roku nešel. A je to akorát taková jako trošku otrava. Svítí slunko, jde to někdo, kdo se snaží aspoň trošičku vést. Já znám přírodu trochu, tak to zkusím pohledat. Já přírodně taky umím přežít. No tak? Tak jo.
Tak my si posadíme. Snažíte se postupovat nějak rychle, nebo jdete normálním tempem? Nebo rychle. Jako mám opravdu, že bez koní to nějak nedáme, takže... Tak jo. A hoďte někdo za družinu desítkou, jo? Zjednodušíme to, uvidíme, jestli se něco stane. Jedna. No, Paul, ty už nebudeš házet za tím. Jo, vyrazili jste, jak jsem říkal, k městu přicházejí, nebo z města odcházejí nějací další lidi, protože už je po popravě a tak dál, takže všichni se vydávají domů, spousta vozů jede po té staré cestě a zároveň po té cestě s směrem od Kismaru přichází nějaký chlápek, takový zrzek, no a nějaká ženská s dětskem se tam smíká, jo, a takové prostě, takže courají a vy jste odbočili do toho lesa, Artemian vás vede, pokračujete, jdete. Budete muset jít v noci, to bude trošičku výzva, jestli chcete pokračovat. Moje oko vidí v noci. Perfektní, takže to bude trochu na pohodu pro Artemiana a pro vašeho berserkra trpaslíka, trochu odbočí pro ty, kteří nevidí v noci. Mám čočky. Kněžko, dohodíš něco? Ty jsi malá, věď, já si jsem na rameno. Tak jo. Dobrý. Tak jo, postupujete, pohodička. Jsem pěkná. A někdy kolem 4:00 ráno, když už jako v dálce začíná zase prosínat to nebe, vidíte před vámi mítinu a je tam oheň. Mm-hmm. A slyšíte... jenom to praskání toho ohně, není tam jinak nic jiného. A takové tiché štěkání psa nebo bafání. Jako daleko jsme od toho ohně? Takových 300 sáhů. Mm-hmm. Je to opravdu zvířecí zvuk? Jo, jo, jo. Co je? Někdo neštěká pro radost. Třeba. Mimochodem je to někde před tím mrtvým břehem, ta vesnice může být tak hodinu dvě cesty a už se tam zbíhá tahle cesta a ta stará, jo? A. Tak jo. Já si asi dám lektvar. Já si vypiju metamorfózu. Dobře. Koliko toho máš? Dívka, mám tady elixir metamorfózy, dívka. Dívka. Aha. Jako holka. Jako holka. Aha. Jaké velké máš prostě? To já nevím, barbar. Ty si můžeš vybrat. Můžu. No. Mohl bych si... Jestli můžu vybrat? Uh-huh. Bych chtěl vypadat dost podobně jako ta paní na těch provazech. Ano, to nevidím žádný způsob, jako se toto nemůže zvrhnout. Co ty vole? Třeba ho spáte, no právě. A to bylo poslední krát, co s námi Tyrus hrál. Tak jako čekal jsem kde co, tohle jsem nečekal. Ale aj to je úspěch. No dobrá, tak jste těch 300 sáhů od těch vozů a to ohně. Já jsem si fakt hodně dobře prohlíd. No to jo, jsi úplně jako ona. Dokonale, krásně, jako už ona. Chápem. Co já jsem starý muž. Dobrý, no, ještě dát domů, já jsem ale... takový hlubý. Můžu se tam i podívat třeba? Ne, já nevím, či je to jako... Nevíš? Jdeme se jako... No můžeme, no. Opatrně. Budeme se blížit. To. Tak jo. Přicházíte blíž, ty hlavně tím mechanickým okem, které je teď zakrytý, vidíš, že to jsou vozy, které mají na sobě symboly slunce a havrana. Mm-hmm. Přicházíte blíž, je tam to ohniště, nějaký chlapík tam sedí, ten pes, který je u toho ohniště, začíná štěkat směrem k vám. Chlap vzal poleno z ohně. Hej, kdo tam? To pítí o toho psa? To poleno. To já. Fakt. Sorry. To dal pes, já jsem si to spojil. To jsem já. A proměna v tělo je sice super, nicméně nemění se ti hlas. Jo, teď zkusím prostě. Takže zkus, to si na charisma potřebuješ aspoň 10. Chci dát požehnání zdaru, prosím. Tak jo, kněžka to teda vytuní požehnání zdaru. Máš potenciál. Ne, kolik? To je, plus 5. To ti vynulo, jak? To je plus 5? No. Tak 2.
Tak ozval se takový divný zvuk prostě 13-letého mutujícího pubertáka. A ten byl říkal, kdo ty? Já přestanu mluvit. Tak hej, stávejte! Tak lidi se tam probouzí a on jako tak dává si pozor, protože tam vidí několik takových stínů. Přicházíš. Taro, to jsi ty? Co se děje? Tam se začínají probouzet ostatní. Tak, pokud mi padne desítka, tak Tara možná taky vzhůru, jo? Trojka, zatím Tara spinka. A ostatní vstávají, přicházejí. A vy ostatní, co děláte teda? Já rychle šepnem Amidium. Dobře, neviditelný ses. Co vy dva? My jsme asi schovaný za nějakýma nejbližšíma strumama. Jo, je tam les, takže to není problém. Skrýli jste se, fajn. Jste skrytí, neviditelní, ty jsi tam přišel. A oni vstávají ti vesničani a nebo vesničani, ti cirkusáci a spol, ta kočovná společnost. Co blbneš, co jsi dělal v lese? Ten pes už bude dobrý. Ty jsi z toho špatná, ale on už je v pohodě. Podívej se, štěká zase a funguje. Jdi si zase lehnout, to bude dobrý. Jděte spát, Tara měla asi noční můry z toho včerejška. Mohl by som? My už jsme asi relativně blízko. Jako, jaké jsou neviditelné? Jsi kousek od něj. Keď použijem nekrozor, dnes neviditelným se. Ale uděláme to, v pohodě naše. Já nevím, přímě nevím. Můžeme to udělat tak, že si hodíme desíky stěnkou, pokud hodíš víc než já, bude to dobrý. Pokud to hodíš mý, tak se to prostě posere a půl zase poruší. Ne, čo se může pokazit, když se půjdeš na tahu. 4. 7. Dobře, hele, použil si nekrozor. Prosím vám, pozerám, či jsou všetci teplí a živí a či tak nevím. Jo, vypadá to, že všichni jsou teplí a živí. A to je popis predmetu, já si to nevymýšlám. Když si to tak prohlížíš akorát, tak... Když se tak díváš, to si možná všimnete oba, protože jste kousek od toho psa a ten pes má tady takovou nějakou jízvu, je trošičku takový dobitý, ale štěká a na tebe štěká hodně nervózně a štěká i do prázdna směrem ke kouzelníkovi. No, tak vyjíždí směrem k tobě, se jim padne nula, tak do tebe nastartuje. Tě cítí, víš, že jsi tam. Šest, škoda. Tak nic, takže on bafá, držíš hubu, nikdo tam není, vidíš, že to je jenom Tara. Taro, jdi si lehnout, dívej se, jak blbne ten pes, to je hrozný dneska. Probudí celý tábor. Já se nakloním tak jako do prázdna. Já ani nevím, jak vypadá. Zastáváme se fakt k tomu ohni. No. Taro, co se ti stalo pro boha? Jdi už spát. To bude dobrý, já ti říkám, že Ron bude v pořádku. Ukazuju na ty vozy. No, hejzlu, jestli ho nemocnila, tak to je super. No nevím, to hejzlu, co s tebou mám dělat, nejsem léčitel. Jestli tě hrábou v kouli, tak tě bude muset rovně zpětovit. Nevím. Jdi si lehnout, já doufám, že se vyspíš a že budeš zase dobrá. No, dík, ti ty nevíš, kde spíš? Jo! Prosím tě. Tě pře, táhne tě k jednomu z těch vozů, odhrábne tu plachtu. No, ho stočím ještě předtím. Tak to vchází pryč a slyšíš jako jak babské vrtochy. Nebo to jsi mě ptá za ním.
Jo, svým toho vozu. Tady taký mi drží 15 minut. Je tam 7 vozů, on je u nějakého třetího a dobrý. Nebo ty, jo, vidíš ho vlastně. Mhm. Co teď? No rovnic, no. Jestli ten chlap někde bude. Já jsem si četl tu. A ty máš vlastně to vidění. Uvnitř leží zababušená pod takovou kožešinou jenom ta Míšenka. Nikdo jiný tam není. Možná se stříli vedla těba. Umíš neviditelně do někoho jiného? Teď se zviditelnil. Tak. Umíš mě to? Tak se zviditelnil. To už jsi si udělal teda prej. Ne, mě to už přestalo fungovat. Já takhle. No a dokážeš to s někým jiným? Tak, hodíme si nulu, když padne teda, tak, tě, tak vás zaslechla a probudila se. Ne? Že můžu spít, jo. Bestie. Dobře. Já mám chirurgii. OK! Víc jak 5, tak se probudila, je? Tobě, já to říkám tobě. 9. To jsem říkal tobě. Aj pacin. Víš? Na sílu? Na sílu? Vel, zabije. 10. Tak ona tak... A ty jsi jenom vzala. Hej, spí. No, když to tady hovorila, tak to rozhodně bude. Taky jsi neviditelný. Zeptáme se, kde je ten chlap? A ty víš, že on je snad ona? Jak víš? Ty to říkal pápeda. Máš lepší nápad. No, pápeda, chceš ho tu hledat? To tady nevíš, jako to firmě. Jsi se neviditelný. To znáte, že se to posere. To je jasný. Jasný. Tráva je vysoká určitě hodně, skoro až po pas, protože leto tady to nikdo nesekal. Takže někam se. Tak se tam propíčí bez uměle. To je výborný nápad, jdem to posrat mi. Takže vy se blížíte do toho tábora? Odcházela. Dobře. A já to zjednoduším, ty jako trpaslík hročím vidění si viděl, ke kterému vozu šli i kde zmizeli. A takže víš. Dobře. Já se držím. Dobrý. Doplazili jste se tam. Pes začal štěkat, když vás ucítil. A ten chlapík zase stoupá do toho ohně. Role, co je? Co děláš? Teď jde tam sférou k vám. Já se mu nechce, ten pes jde tak jako při ně, odstupává, ale je zvláštní, že ten pes si teda netroufá jít dopředu, jo? Normálně by vystartoval, co je divnýho. A... Pojďte si, jestli hodíte víc než já, tak je to dobrý. Jinak si vás asi někdo všem... Čtyři? Čtyři, ok, fair enough. Kouká, nic tam nevidí. V tomto psa jako pohledě, pojď, to bude dobrý, chytl ho, vrátil se. Dostali jste se k vozu, co vy dva tam? Otázka. Keď už neviditelný, a oni odnesli jako neviditelnou, tak se zruší ta neviditelnost, alebo ona nič nerobila, takže ta neviditelnost postane. To mi řekni, ty jsi kouzelník, bys to měl vědět, co si myslíš? Zvládom na fakt, že strasali Grimu a postat mi, že pokud já se přijel, neviditelnou se nějak výrazně projevil, právě což se neprojevilo, bo je bezvědomí, takže to bylo v pohodě. Takže tvůj kvalifikovaný právnicko-kouzelnický odhad říká, že to bude v pohodě. To bylo jeho nápad. Já pojďme na to, pojďme na to. Co? Dobře, neviditelný bylo. Dobře. Rob, co chceš? Takže upiš si manu. Smyslela. Já sami půjdem úplně. Ten vztah trošičku zapraštěl, zhoupl se, odhrdla se plachta a jsou tam ti dva. Co tu děláte? To se můžu podívat. Tak udělejte rozruch a beru tu holku a házím si na rameno. Rozruch? Chceš rozruch? Tak jen máš na rameno. Prostě odejdu. Víš, že tak ono kudy, že pak. Prostě odejdu z tábora. A my se naše. Nejkratší se s tou ideálně, aby se někdo nevšiml. Rozdruh. Ano. Podpadne ten hlavnic.
To je nápad, nejsem jen mý, nic než můj původní nebe na tom. Nebo pál ten vůz? On pál ten vůz? Dobře, to, jak to uděláte? To já mám soudech medovin. A já mám přesadu. Já mám blesky. Já mám blesky. A co děláš ty kouzelníku? Ty se stahuješ teda pryč, kam se kterým směrem míříš, Artemio? Ideálně tak, aby jsme minuli co nejmín ostatních lidí a daleko od psa. Takže někde do lesa zase zpátky. Dobře, kouzelníku? Toto musíš podat ty, jako daleko, já se pýtám těma předtím, než povím, co chcem urobit. Škoda. Kolko, no nie, právě, že právě, okay. Podat, aby si nebylo v tom měry. Kolko sviach je tam, kde on teraz beží, podle teba? K tomu lesu. No, okraju tábora, prosím, no. Od toho vozu, kde jsme. Takový 40 sáhů, bez dalšího, ne? Teleportujem se tam. Dobrý, oka, upiš si manu, přesunu se. Vy dva jste rozli tu medovinu, divím se, že to děláš, protože to ti přijde jako hrozná hovadina, jo? Rozlevat klasty úplně blbost. A dobře. Už rozlevat medovinu, začíná to tam vonět, je to tam všude lepkavé. Co děláš ty? Jo, já mám ještě olej. Já upiš si medovinu. Já mám olej. Jo, jistě. Poleje, oleje. Tak teď to úplně dolepšila, polila jsi to ještě oleje. Jo. Tak teď je to tam vyloženě, no, super. A začínáš křesat. To byl tvůj nápad. Přesně tak, začínám křesat a pak berem kamla, až to chytne hezky. Tak jo, hele, za normálních okolností bych byl hovado a řekl bych, že to teda křeslo, oheň vzplál, hoďte si jedna kaše, za kolik to máte, když tam hoříte v tom voze, ale budu to brát, jakože jo, že jste aspoň trochu soudní lidi a že si toho respektive trpaslíka navedlo, ať se nezapálí uvnitř a jste se, ne? Si to uvěří. Vůz hoří, jako šílené plameny vyšlehly okamžitě, vaše siluety teda vystoupily kolem. Pes začíná štěkat, vůbec hoří, hoří, co děláte vy? Čáru pryč. Tíkáte pryč. Dobrý. Strhli se do lesa a celé okolí je ozářeno nádhernými plameny, které šlehají asi do 3-metrové výše, speciálně když ta plachta chytla, tak to má úplně nový rozměr. Praská dřevo a je to super. Koně ržou, vypadá to, že se chtějí dostat pryč zoufale. Pes štěká, jo. Lidi utíkají, vyskakují, teď tam žádná voda není, nemají to čím hasit, tak aspoň ty koně odřezali, aby tam neuhořeli, koně zdrhli. A další chtějí utéct, lidi, no úplně totální panika, chaos, zmar, děs. Gospodin! Tak, tolik k Harenově kočovné společnosti a její špatné noci. Jste v lese. Slyšíte teda krava, no je to úplně v prdeli. A co teď? Jsme hasili. No se našel. Tak. To byl tvůj nápad, tak ty nás vymyšlel. To nebyl můj nápad. A jsem 10 stěnkou, pokud mi padne nula, začne hořet další vůz, který chytne od tady tohohle. Ne, naš těstí. Já jsem jen přines do fotku. A to ty teda spravit, to teda přidávají. Dobrý. Máte ještě velké štěstí, že teda ten předchozí den brutálně pršelo, protože kdyby bylo po tom týdenním suchu, co bylo, tak teď už hořela tady planina, rodnej dům i velkostatek sousedů. Bychom to rozhodně nedělali. Nicméně. Když už se to stalo. Oka. Dobře. Je tam z toho okraje lesa, kde teďkon jsme vidět do toho tábora. No úplně krásně, ty, to je vidět jako široko daleko. Ta záře, jestli si vzpomínáš Černobyl, ale to tak to... všichni široko daleko na několik mil teď vidí na nebi takovou záře. Jako sice ono svítá, ale tohle je velmi nepřirozené, takže z těchto lesů se koupala taková záře. Druhá otázka, viděli jsme někdy toho Králevice? Neviděli, protože jste se nezúčastnili ničeho těch slavností a seděli jste v celé. Tak. Nevadí, stejně zkusím se podívat, jestli mezi těma lidma není někdo, kdo by nápadně připomínal starého pána. Ne. Myslím toho no starý, jako je to podle rysu. Myslím to. Na tu vzdálenost ani náhodou, ještě jako při záři ohně, jo, vidíš tmu, světlo, paprsky, plameny.
Ani náhodou. To nikdo, ani nebudem házet bez šance. Nikdo oblečený jako šlechtic tam prostě nepobíhá. Oblečení vůbec nepoznáš. To je takové, jak když se díváš proti prostě plamenu. Jo? Jak někde stojí u ohně, tak rozeznáš si úplně. Nemám to, co poradím, mě opačno poradí. Já to nechtěl zapalovat. Co s tou holkou? Už se trochu pronáší. No, co s tou holkou? To tak... Mimochodem stále bych nešla kona. Položíme ji prostě někam. Kde je právě. Kde, jak by vidět to. Tak. No. Dobrý. Ne, ale to nevadí. Teď se soustředíme tady. Tata, tady je holka. Já mám tak otázku. Proč jsme prostě normálně přišli za tomi lidmi, představili se a nešli dnu a to udělat? To mě taky zajímalo zase. Já jsem to tak chtěl udělat, ale když jsem se otočil, tak tam nikdo z vás nebyl. Jako... Tak ty jsi začal s tím, že jsi to vyhrál, počal jsi takhle zapadl. Já musel, protože vypadám jako idiot. Šel jsem tam a najednou tam nikdo z vás nebyl, tak jsem i improvizoval. A mám tu volku, tak si pojďme zeptat. No tak, že jsme jednou zapadli to. Já to zapalovat nechtěl, já nevím, proč to udělal. Žďukni si. Proč jste šťoukal? Ty se dotýká. No, ono se tam akorát ukážel. A tak? No už. Počkej. Já se musím zkusit, jako funguje ta metamorfóza, jako pod těch No, no, to je něco máme. Nikdo se k ní nepřiblížíte. Vypadněte. Ne, dobré, dobré. Ne. Pojďme pryč a nechajme tuto genia. Nech se se rozprává s jej vlastnou tvárou. Já se stíhám za najvyšší krík, tak aby se mal krásný ne, ne, ne. Toho ty se jí zeptej. Kdo? Bo oni mu pošávám. Už? Mu musíme držet při sobě, jakože. Jak mám vědět, že ji ošahávám, teď ji nevidím. A ošahává ji. Ty kurecky, pryč. A tady je něco měkkýho, no. Tak jsem viděl. Ne. Jo, určitě. A oni to už si říkali, ne? Tara ho bolí. Tara to je, já jsem koukal. Když jsem za tím odešel, tak si to nepamětáš. Aspoň tak. Kde to asi tak má hlavu? Ty jsi chtěla poměrně záhy, protože ta holka se probrala, zakňourala a teď se zviditelnilo, takže teď už ji vidíte. Teď se ptej. Slično. Co se to děje? Kde to? Už moje hlava. Pořádku tak. No, ona se dívá na tu siluetu, jo, v tom... V té září těch plamenů. To je co hoří. No, právě jsme vás zachránili z hořícího bejváku. Šli jsme kolem, viděli jsme hořící hůz. A co je, teď se tak zvedá jako, a teď kouká kousek za ní, tam jako lidi běhají kolem těch hůzů a zdají se to. Co se to, co jste zač... Já jim musím pomoct. Zvedne to mi pohodě, vidíte to moje pod kontrolou. Zvedá se a bude chtít běžet za ní. Já ji držím jako za rukou. Bude to mít šok. Nechte mě! Já ji prešním. Pačku! Pojď si na sílu. 9. Tak jo. Tak po berserkrově výučné udělal takovou piruetu a já se to zvědám. No, a teda co kejdu, já se to za tomu kejdu. Počkáme, až se probudí. Ano, protože prvýkrát to fungovalo. Jo? Tak zkusíme. Dobře, tak jí poté sebe trochu dál, aby neviděla, že jí hodnou pojíná. Máte někdo horší nápad? Spokojené. Já už nemám nápady, kde zračej. Tak, super, jdeme. My nemůžeme tady nechat jít si pro ty peníze tou bandity. A když to nevidí, tak ji udrieme znova, nežíme zase dalej. Nebo můžeme taky zmateně tady pobíhat a zkusit volat jeho jméno. Víme, jak se jmenuje ten, tak aspoň... Ale to nezvládnu, ale se na to jméno.
Nám se to sere. Pověřte ty pek, čo s těma ušil, no. A kde je Fato? Tak jo. Já nechci bych poslal špatných zpráv. A něco mi říká, že on jsem ještě ani nedošel. Tak já mu můžu jít naproti. S ním budeme jít naproti. Ale teď on utekl s ním. No ne, on utekl s ním. Já jsem asi nepostupoval. Ty už jsi neslal na ní. Dobře, musíme se ale zapálit můst. Zpěnu. Ale aspoň provedenej při smyslech. A požárně. Aspoň něco jsme dotáhli do konce, to je další věc. Proč jste jim zapálili vůbec? Chtěl jsi rozluch! Tak jo, ten požár už začíná trošku pohasínat, jo, ty plachty jsme zmořili, tak už je to klidnější, teď už hoří jenom to dřevo a koně už tam někde nahánějí, běhlo dalších 15 minut, začíná svítat a jako zatím se věnují tomu požáru, ale velmi brzy už teda budete vidět i vy. No ne, my už odcházíme, že jo? Aby jsme to začal... No bereme si jí sebou. Jdete jí sebou, tak kam jste? Aby jsme to zhrnuli, hej? Na kontě. Kruté umrtí dvou lidí, zločincov, ale aj tak... Zločinců. Nezabití je zlutosti. Vydávání se za cudzí osobu. Vypálenstvo. A únos. To se já si tak hovorím. Co nám ještě zbývá, viď? Já jsem chcel být kedysi dobrodruh, to se nečekal. Ale to je to nevadí, ta už je mrtvá. Co jsi? Pavěj, co jí neptá, on je to schopnej. Neptej se. Pojďme být v klidu a vymysleme, co dál. No dobře, tak jdeme. Máme tady volku, kterou jsme zachránili. Pojďme si srovnat příběh. To rozhodně nápad. Skončilo to všechno. Takže vydržte, jo? Hořelo. My jsme viděli oheň, přiběhli jsme tam, podívali jsme se do baráku, tam ženská. Jo. Dává to smysl, jo? Ženskou jsme čapli a běželi jsme pryč od požáru, aby náhodou neuhořel s náma. A protože byla předtím taková divná. My jsme ji totiž viděli, jak už jde do toho tábora. A je to s 4-5 lidmi v lese, město to, aby zachraňoval někdo toho posta, a on vyzerá jako ona. No, protože oni byli všichni úplně veliký. Vykačkali se na ní. Přesně tak. Z dálky jsme slyšeli, jak boj, nechte to hoře. To už je možná moc. Dobře, možná je to tím. Když volá, nemůže vědět, že kecáme. No, no bubona ne, ale bubonil. A těm už to může být jedno, ne? To je pravda. A co s tím chlapem? S no ten přijde teda... Tak půjdem na cestu a půjdem mu jako ten naproti. A to musíme obyšť celý tábor. Velmi štěrý oko. Jo. Zo ženskou závěce. Jo. A ty vyberáš jako ona. Dobře, pojďme. Dobrá, to či výsledek je, že jste se rozhodli, že obejdete tábor, vrátíte se na tu hlavní cestu a půjdete zpátky k Lankerku, po které přijeli. Ako, jdeme ho vyhlížet, ale samozřejmě strašně potichu a nenápadně. Dobře. Tak jo, kdo nese tu ženskou? Já mám plus 8 sil. Jo, ty máš tu augmentaci, takže dobrý. Co mi říkáš, že jim nese? Jak dlouho trvá ta metamorfoza? Hodinu. Asi. Fajn, to za nějakou dobu unikne. Podíme si, kolik směn na to ještě bezvědomí. Dvě. Dobře. Po půl hodině v kůze se ona začíná probírat.
Tak teď je ta chvíle. Moje čelist. No nikdo, já se vám hrozně moc omlouvám, mě ubojila ruka. To je skvělý začátek. Ne, buďte v klidu, my jsme, jak už jsme říkali, přišli jsme vás zachránit. Jo. Že? Před čím? Kdo jste? Co chcete? Já dávám falešné přátelství. Vlastně, co tak je? A pověš, co tak je? Víš, kolko problémů by si nabízal, už je to tak, když to má prdavnou. Což holka, mohli jsme být vyřešeno s tím stahovačem dávno. Ne, nevadí, já si to šetřila. Takže pronesla si prosbu a zjednodušíme to, prosba se povedla. Zdá se, že ta holka k tobě cítí velkou důvěru. Tak. A teď ale, tady dítě. Chápu, že je to zmatená situace, ale my jsme tak jako šli z města, že jo? A najednou vidíme, že jak si tam prostě nějaký giklíř prostě žongluje hořícíma loučema, tak jedna vlítla na vůz, že jo? A všichni tam zlití, že jo? A tak jako se tomu akorát smáli, že to tam hoří, a tak si říkáme, ty jo, někdo tam možná bude, tak jsme koukli dovnitř a tam jsi ty, tak si říkáme, přece tě tam nenecháme uhořit. A pak si byla zmatená a chtěla si naopak tam běžet, že jo? A oni se na tebe akorát i kašle. Tak si říkáme, jestli to nechci dít v klidu, dobře jste. Ale ta historka zní samozřejmě úplně blbě a nevěrohodně, ale vzhledem k tomu, že ona je pod vlivem té prosby, tak to vnímá, jako kdyby vám tady tohle vyprávěl váš nejlepší přítel, kterému fakt upřímně věříte. Takže i když je to totální kravina, tak ona... To je šílený, co se stalo. Že jo, neuvěřitelný. A kde to teď jste? Co tady děláme? Kde jsou všichni? No oni to... Nevím, tahle dál. A my jsme si řekli, že to, že budeme... Tak to má už je silné kafe, ty jo, i na věřící. Házej si, jestli vidíš víc než já. Já mám 6. Hodně dobře. Ne. Tak to už začíná být trošku s tím přátelstvím na hluda. To jako... Co? Oni by neudělali, kdo vůbec jsi? Jasmína, co ty? Já jsem Tara. No. Jsme si říkali, že s takovou bandou tě tam přece nenecháme, že jo? Tak to asi... A to jsou mý přátelé, já musím zpátky za nimi, kde jsou? No jo, to co my víme, my jsme teďka už nějakou dobu na cestě. Jste tě odnesli? Ne, my jsme tě nesli zpátky do města, tam to vypadalo docela. Ale já nechci zpátky do města, já chci jít dál s nimi. Hele, prej, tam byl nějaký, se kterým už to něco máte, jakože rozjetýho. Co? A to, tak jsme si říkali, že to, že on prej, co s tebou viděl? Tak no, ale chtěl jít s námi, on chtěl odejít, protože byl nešťastný s tou svojí. No, ale tak jako hlavně bude, že budete spolu, že jo? A teďka budeme naproti. Já už vůbec ničeho nerozumím. Tak je to v pořádku. Co? Já nevím, kde je ten chlap. Měl být na cestě sem? Co? Říkáš, a kde je? Byl s váma v tom, už v tom... Ne, říkal, že přijde za mnou. No, vidíš. Ale nepřišel. Šmejt. Máš navíjač. Silnější výraz, myslíš? Víte co? Ne, ona má navíjač. Teď, když to tam poslouchám, tak se skvěle říkám, jestli to rávno nebyl on, kdo zapal ten most. To, proč by to dělal, kdyby on k nám vůbec nepřišel, nedorazil? Protože to je syn svého otce a jeho otec je had.
Když by za mnou šel, aby zapálil vůz. Jestli měl to moc nepochopitelně. Ale říkal, že mě miluje. Jo, to říkají všichni. Já to vůbec nechápu. Já tak ne. Je to prostě jednoduchý, že jo? Jo, tohle byl prostě rozmazlenej zpratek z města. Jo, synáček tohle toho had. Tak měli, tak já se nechci vracet, já chci jít za svými. No tak ho. Ale já tak... Ten oni tě tak za to něco já nic za toho nepřišel. Ale ty mě pochopil. To odbíhá plíž. Moment. Tak to je. To spadaj, to prčí. Já bych rád chytil teda. Tak ty běžíš se za ní. Já svojí hlavou augmentovanou hlavou mě rychle dobíhá. Ta noha píše dvakrát větší pohyblivost. Ano, taky říkal jsem. A okazet, takže ty tak jako poskáhuji. Já jsem inděl. Dobře. Popadil. Tak si ji tak strhl dolů, oka. Nechte mě být, já ta, si tač na poslední. Já kápu, že teď už je to stejně úplně jedno. Není to jedno. Podívejte se na tu... Ne, může spát. Podívejte se na tu ruku. Váš bože, co jsi... Tak, teď pošlou. Ten pán hlavní v tom městě nás poslal, aby jsme mu přivedli zpátky jeho syna, který utek za tebou. Takže nám prostě řekni, kde je. Ale já to nevím, on nepřišel. To jsem si právě taky myslel. Ale aspoň to máme potvrzení. Fajn, kde jste se měli setkat? No, měl dorazit za náma do tábořiště. Ty přesně. Kterou cestou? Ty přesně. To já nevím, kterou cestou. My jsme měli tábořit směrem k tvému hrodu a on věděl, že tam budeme. Ty přesně měl dorazit. Pár hodin po nás. Což už je. Kdyby náhodou nepřišel, říkal ještě něco? Ne. Třeba potkáme se jinde. Ne. Já jsem mu řekl, že budeme. Jistá? Jsem si jistá. Ten pan otec je ochotný vám třeba i zapálit tábor, kdyby to nám zde. Já nic nevím. Bylo to jeho rozhodnutí. Já jsem mu říkal, ale si zůstane tady, že není pro život na cestách, že on vůbec nic neví o životě. To, sakra. No a právě to byl, no, ano. Dobře. Možná na jaký ty cestě ztratím. Šli jsme blbou cestou. Musíme jít tam, kde je hlavna. Na to myslím, že to obyčím na skutku toho stranu jsem přišli a lošil asi tam druhou. Takže ještě nepřišel, alebo na půl cestě nepřišel. Tak ji bude hledat, no, teďka. Seš si 100% jistá na svůj posmrtný život? Stát se můžem vyhrašet posmrtným životom. Ale nevíš, kde je. Nech mě démone. Nechaj mě démone. To tak znova. Ne. Stýsáš na svůj posmrtný život, že nevíš, kde je. Nevím, kde je. Pohodě. Já tě prolím tímhle bokem. Ale to není, no dobré. Klidu. Dobře. Dobře. Tak zase nemáme slyšet. Už jsme jí zapálili. Už je to stejný. Už je to stejný. Jsem tam věčná cestička. Kluc, nádych, výdych. Dobře. A teraz přemýšlejme společně. Dobře. Kde je mladý? Na to jsem se jí ptal. No ona nevě, takže kde je? Tak já si buď na cestě. Má prýs a nepřišel, takže kde je? Keď jsme ho nestretli na cestě my, tak kde musí být? Buď je na cestě sem. No a keď jsme ho my nestretli? No keď jsme ho my nestretli po cestě a my jsme šli tou Krkahájovou, tak na ktorej cestě asi ještě stále bude? No my jsme... Tak čo ťaž teda byli? Víte na tým cestě? No? My jsme na správný cestě. My jsme to řekli, že budeme naproti. Ty si nedával pozor vůbec. A mně něco říkáš. Tak dobře, tak proč když jsme už dávno, jako jdeme naproti a stále se tu zabáváme, jestli že terorizujeme občanou. Proč ne? Promiň, ale zapálený vůz. Proč to hovoříš? Teď už je to stejně. To bylo královit. Byl to my teď sedíme na nás právní cestě, tak my prostě počkáme. Ne? Ne? Klid? Paní, chcete se s tím rozloučit? Jo, chci, já si zaspím, nechte mě jít, prosím. Ne, se s tím nechcete rozloučit, protože už nikdy neuvidíte. Nechci s nikým nic společného, nechte mě jít, já se tu pak, to zhle. Ještě mi zima odkáří, já odbíhám pryč. Dabý. Jo, ještě, jak se jmenuje?
On se jmenuje Tobias, jo, ten dvěc. Tobias. On nám to hovoril, vy si to nepamětáte. Tobias von Darcy. Tobias von Darcy. To je ten líder kapely. Tak jo. Ona teda zmizela po pár minutách někde na obzoru a za zatáčkou v lese. A vy stojíte na té staré cestě. Ptáci začínají zpívat, slunko vychází, no romantika. Takže do toho cirkusu už nikdy nepojedeme. No, byl to pěkný cirkus. Já nevím, že to byl cirkus. Ne, to přiš... A to nebyl doteraz, tak teraz už je určitě. Takže čo, zabereme se pěkně za ručičky a pojedeme pěkně reťazom po staré cestě, si krádem z králnice. Já si říkám, jestli už na to nejsme stali. Já jsem na to byl starý už minulou staročí. Co jsme, kdyby jsme šli do důchodu? Jak starý? Chci říct, že jsem starý? Je mi 386 a půl. Tak co, počkáme na něj? Na čo a mě přijde, čo jak ho stretl, z jednoho. Tak pravdu. Tak jdeme naproti, jak nenajdeme nic cestou do města, tak odjdeme. To dobře, a půjdeme se ty peníze pod tím stromem. Tak, putujete hodinu, putujete dvě, putujete tři, a když putujete čtvrtou hodinu, tak jste se trošičku zarazili, protože na cestě je v trávě krev. Jsem ti hovoril. Ty si nevíš čím. Kdo to věc to povalí vás? Tak koukne. Co děláme se blíž? Tak se podívat, no. Chvíli tam šmejdíte, není to až tak obtížné, očividně ten, kdo, nebo to, co se tam odehrálo, nemělo potřebu moc zakrývat stopy, nebo to nebylo moc úspěšné. Asi těch cákanců je tam víc, když hledáte. Asi 30 sáhů od cesty v lese, slyšíte takové bzučení mu a vidíte tam trčet boty, nebo respektive botu a s nohou. Aha, proč mám pocit, že ta manželka to už vyřešila po svém? Pojďme nedělat unáhlený závěr. Je pravda, že toto je... To by bylo poprvý krát! Posléze, ne? Je tam i zbytek těla? Protože jsi medicus, tak si to ustál na odolnost, ale nebyl jsi úplně připravený na to, co uvidíš. Je tam utržená noha, kus té druhé nohy genitálie chybí, je stržený kus kůže na hlavě, sežraný brzdík, sežrané vnitřnosti, je to totálně zmasakrované torzo tělo. Co tam vidíš? Pište do detailu. Pamatujete si o tom stromě? O těch penězích, co je pod ním? Jo. No. Tak to mi připadá jako dobrý nápad. Čím víc nad tím přemýšlím? A čo kdybychom ho jako... Prečo? On tady teda je? A však pohodáš jak potajemky, tak ho dáme do toho vrca. Necháme ho před bránami, pojďme pod stromem z bránu. Počkej, máš ještě ten lektvar? Jo. Alternativně? Co kdybychom tě vrátili místo něj? Alternativně? Můžem ho zkusit oživit? A to nepůjde. Ale ty asi neoklameme, nebo bychom museli jako zakrýt to, že nemá nohu prakticky. Pojďme zvednout za tu nohu. Jo, takhle. Tak to bude problém. Yep. Alternativně funguje to lektvar na nemrtvých? Já vím, to jsou těžké kombinace, ale pojďme se na to. A víme někdo, jak ten jak původně vypadal? Ne. To z toho poznat? Ale to musí se rozhodnout, do... čak, jak je to taky? Není to poznat. Tak, povědě na úkolu, mám o sebe ty peníze? Já mám tu radikálnou myšlenku. Nemá u sebe peníze. Čo keby jsme prvýkrát jako za tyto dva dny normálně šli a povedali pravdu. Čo? Jsme přišli, sorry, tvoj syn byl blbec, nechal se zdržat tím operou. No počkej. Divá zvěř by nevzala pro ty brachy, jo?
No, to je hrabal jsi se v tom? Ne. Jsi představ toho medvěda. Zkusím to... Zkusím ho prohledat a i nejbližší okolí. A když si to tělo ohledal, tak si poznal, že ho potrhali a postupně sežrali lidské zuby. Co tam vidíš? Peníze u sebe nemá, zbytek věcí z jeho vybavení tam je, ale on si nebral skoro nic, protože... A vedou někam stopy někudy? Jako nejste stopaři, ale zjednoduším to, protože jako od té doby tam nikdo nešel, je to pár hodin. On přicházel po té cestě zjevně a tady na té cestě byl napadený a odtažený do lesa. Aha. No. Pamatujete si, jak jsem říkal o tom stromu? To už si říkal. To tak mi to připadá ještě trochu jako lepší. Co tam vidíš? To se jde detail. Co se žalo člověk? Já vím, že by se mal být jako zdekutený, ale po dnešku má už ještě překvapit tento věc. Tam máš kosti batul. Ano, já vím, preto mám něco překvapuje. No, hej, jako, však. Jsou současnou problému, já to vím, že žijeme společnosti. To dobře. Umíte někdo aspoň... Ne. Co, jako připravit člověka, nebo jako co? No, přepadli ho na cestě, otáhli ho sem a tady ho snědli asi. Ako, myslím, že když ho oživíme, bude si pamětať toho, co žral? Hele, ještě nikdy to nedělal, tak do toho. Co třeba... A však jasný, proč ho nespali zbytok, mani, čo mám ještě? Co třeba bude sdílený? Já bych to třeba řekl, kdyby mě někdo se sežral. Já bych si to pamatoval. Já bych to přiznal. Jedině, že by to bylo jako třeba někdo menší než já. Já to zkusím, protože nevíme, co to spraví. Já jsem teoretik, tak čo... Pak by mě to bylo líto, co já. Ak máme možnost zjistit, co tu žere lidi, aspoň... Tak dobře, zkusím ho oživit. Říkám ten dynamitou a hodím... Je tam... Keď je to jako zombie, tak je tam blíž až 14. Čož já mám 11 připočítáno, takže musím hodit aspoň 4. Ne, když hodíš 4, je to presně, musím hodit 4. A... Chceš popřát hodně štěstí? Já... 8 mami za zombie, to je strašné. Já ještě prodím házej. Tak máš štěstí. 9, takže dohromady je to 11 plus 9 je 20. Super, píš si mamu? Sakra. Tím to tak se cukalo. Otevřel to jedno oko. Má hlasivky, to jsou tam mohla. A začíná se tak plazit po zemi, v té trávě. Počuj, stíval. Sebe... Zastavený pasa. Se zastavnou. Funguje to. Tebe. Tak se ho zrpěj. Pamětáš si něco zo svojho života před smrťou? Stačí si, když zakýváš hlavou ano, alebo nie. Myslím, že je debil. Tím se to komplikuje. Dobrá, že jsem se politiku vyčerpal a teraz ho máme děň na krku. Můžeme ho z toho zprovodit, jestli chceš. Ne, on to prežije, ty po nebo... Můžem ho pustit? To se v té príruške nepísal. Co víš, že pokradl ten cirkus? A zožrali ho, nie? Áno, jasné. Promiň, že jsme zapálili si tábor. Oni jsou schopni úplně všeho. To je dobrý, ale tak s ním je tak přesvědčený, že o tom uvěří. Ale dobře, dejme tomu, že je to, že hypoteticky, jo? Dlouhý slovo, já možná. Jo, se nejde na těma svýkom. Když teda budeme uvažovat, že ho přepadnu ten cirkus. Dejme tomu. A sežrali. To je ta horší část. Proč o tom ona nevěděla? Tak ona ho nežrala, protože ho mohla zažrat, aby se ho se mě stukol. Lebo oni to cirkus, aby jsou taká sota, aby si nepustil nikomu hlavého. A ten pes mohl vrýznout to ucho. No nevím, či to souvisí, co se to stihlo. Určitě, to musí souvislit. Počuj, Stibor. Poprosa ještě metr dopredu.
A zaspan. Vidíš, rozumie, čo je meter, ja to nechápem. Tak. Já mám jednoduchý nápad, jak to vyřešit. Pokud to opravdu udělali ty cirkusáci, tak se posedou strašně z toho, teď jdu vidět. A to ale nechce urobili oni. Tam je to, tak je to blbý. Tak se posedou strašně, tak jako to nechce. Já to musím ještě raz. Já mám otázku ještě. Simon, či jak se voláš? Tobias. Rozumíš mi, zakývaj hlavou takto, keď ano. Máš jedno oko, musíš ma vidět. Fajn. Pamätáš si, máš v mozgu nejaké spomienky. Zakývaj hlavou takto a gál. Niekam sa dostávame. On taký lže. On to zamlčel. Nie, neklamať nemôže. Kým som na neho, kým som k nemu blízko, tak ma počúva na slovo. To tak... Sleduj. Dotkni sa prstom nosa. Tam žádný nos nemá, on byl stežrán. A takto vyblbneš nemocí. Tak nemusíš, Můžeš sa už zeptat. Takže, pamätáš si, čo sa stalo tesne pred tým, než si umrel? Stačí, zakývaj hlavou takto, keď áno. Počkaj, skúsim nič. Zakývaj hlavou takto, keď nie. Jasný, on sa to nemôže, on nemá pot mozgu. Docela si s nami vypekti tým tvojim antre do cirkusu. Skazil to sem tak nechcel. Rád by som podotkol, že zbytočne niekomu zhorela marigotka a odležal mrčo. To sa A čo teraz budeme robiť s mŕtvým telom, ktoré sa hýbe? Mám otázku. Když něco oživí, zůstane mu nějaký kus třeba schopností, co... Ja hlavne neviem, či to umrie, pretože ja keď do toho odídem preč, tak to potom začne mať vlastnú vôľu. A umí to něco dělat? No čo mu poviem? Umí třeba stopovat, pretože rozdiel líp než my. To mi přijde jako dobrá myšlenka. Ne, nemohl by sa vystupovat toho, kdo ho zabil. Ale on mi kýva na všetko, áno, a nie podľa toho, zapínam hlavou, jak to myslím. Nie, dobre, skúsime to. Syra. Ja už som starý, pardon. Zaveď nás na miesto, kde je ten chlapík, čo nechal tuto, na krku tú krásnu jazvu. Je to debil. Moment, přemýšlím. Nie, on nie... Aha, myslíš, že... Nie, on nemá mozok, on robí, čo mu poviem a napodobňuje ma, no. Skoro mi to připomíná ty stráže ve městě. Takže, aký je plán momentálne? Máme tu mŕtvého syna, nemŕtvého syna. Ako keby ste chceli, máme ešte, môžeme ešte robiť kostlinca, a to ešte mám vám. Neviem, na čo nám to bude, ale tiež ho môžeme takto... A zase ale furt v jednom puse, což bolo zbráni. No... A no, ten si ako co? Ten mu tebe vrátime, ja som chirurg. Tak ho seši. To je dobré, tak jo, hoď si na obrat post. Jo, vážne to robíme. Všičky si chirurgii, jo. 10-13. Tak jo, po nějakých 20 minutách usilovné práce jsi to teda nějak ztrátoval. Pochopil si, že to sešití asi nebude úplně stačit, protože ta noha jak kdyby utržená, musel se to jako nějak spojovat. Byla to divočina, je to řezničina, vypadá to hrozně. Ale jo, ta noha teď tak jako nějak drží. Určitě není použitelná, jo, jako táhne ji za sebou, ale je celkem komplet, až na to, že mu chybí půlka tváře, utržený penis, rozežrané břicho, brzlík, tady mu chybí uhryznutý krk, jinak je úplně komplet. Kdyby pane řekl, že máš myšlenku. To je nebezpečný. Tak nic. Ale klidně ji řekni.
Já jsem si říkala, že to, že bychom se mohli podívat za tou jeho paníkou, že jo? Za tou oficiální, ne za tou, co jsme už se za ní přeměnili. Ano, ukážeme jen prostě tělo je manžel. To prostě souvisí jak. Tak by jiný by mu trhal. Mama, máš pocit, že mu manželka uhryzla všechno? Já si myslím, že jako jestli byla naštvaná. Tak je to dost možný. Kdyby mu se sežrala ten penis, tak to chápu, ale ona mu kousla kus ksichtu. Já nevím, jak si proč by to jako dělala. Někdy to udělat musel. A já bych to asi v tuhle chvíli pomalinku ukončil, protože družina se dostala do takové situace, ze které si nedovedu představit, že by získala ještě nějakou stopu. Já, ty Luz, já mám otázku. Jo. Ako si myslíš, že se naše postavy dostávají na level 6? Nemám sakra vůbec dát. Já těším. Já si myslím, že jsme se prostě probušitovali světem. Marku, zase, takto, v této chvíli bychom mohli prostě se vykašat na to, zhradnout prachy a jít do prdela. Zase na druhou stranu bych jenom chtěl říct, že na šestou hodinu jsme se 7, že jo? Dostali jsme se do města, tam jsme odvedli toho člověka, co jsme chytili, ještě jsme jim pomohli zabít další dva, oni ho nechali popravit. Následně jsme šli pro Kralevice, kterého jsme našli. Téměř v jednom kuse. To jsme to zařídili. Takže už je komplet. Potrestali jsme i ten kemp, kam chtěl utíct. To je pravda. Takže už to nikdy neudělaj. Jediný problém je, že jsme nedostali ty... A dostali jsme zaplaceno pod tím prokletým stromem. Jasně, takže... A já už máme, jasně, takže dojdeme k prokletýmu stromu, tam najdeme těch 1000 zlatých. Jestli tam budou prachy, tak jsme dostali zaplaceno a všechno pořád. Jo. Takže? Takže máme odpověď na to, jak jste se dostali na šestou úroveň, protože jste to nějak strašným způsobem ochcali a skončili jste na úplně jiném zadání, než jste měli. Ale dobré. Potěším vás. Prachy pod stromem samozřejmě nejsou, protože náš kouzelník pořád žije a postaral se o to, aby tam nebyly. Takže jsem holý. Strávili jste teda 4 dny na cestách, než jste došli k tomu místu se stromem. Našli jste tam úplně velké kulové. Na druhou stranu pozitivní je, že na vás není v tuhle chvíli zázrakem ještě vypsaná odměna. A doslechli jste se po nějakém čase, co jste se toulali krajem, snažíte se samozřejmě vyhýbat Lankerku, jak to jenom jde, ale drby se šíří, že kolem Lankerku se v lesích dějou divné věci a že tam několik lidí zmizelo a pak, že tam byl nějaký problém s nemrtvými a že tam musela být poslaná inkvizice. A že to prý bylo hodně divoké, jo? Nějací pokousaní lidi, proměny a takové, jo? Že prý to bylo fakt bestiální. Takže dokonce byla vypsána odměna na lov nemrtvých, ale toho jste se s velkou úctou raději zřekli a vydali jste se raději na sever, kde o vás už dlouho neslyšeli a v tuhle chvíli teda příběh končí. A kdyby vás zhruba zajímalo, o co šlo, protože jsme se k tomu ani nepřiblížili v těch dnech. V kterém bodě jsme to totálně posrali? Jako, bylo to v prvních 5 minutách, ale... Ne, vy jste vždycky něco posrali a pak jste se zase vrátili na relativně slušnou štaci, kde to ještě šlo zachránit, abyste to použili ještě hůř, než to bylo předtím. A takhle se to v cyklech jako opakovalo, až to mega spirál. Přetíž to úspěchu. Jo, jo. Za mě, jo, jste skvělý hráči, hrozně příjemně se mi s váma hrálo a byla to obrovská sranda. Z pohledu ale nějakého sbírání informací nebo použití informací by přišlo trošinku slabší. Informace jsou slabší. Já nevím, když bych tak koukl na ty věci. Byli jste v Lankerku, dotáhli jste teda toho exota. Nebyli jste ve městě, což na jednu stranu, tam byste získali nějaké info, které by se vám později mohly hodit určitě. Na druhou stranu není to showstopper, ničemu to nebránilo. V podstatě byste zjistili hlavně to, že na úvodu té slavnosti rovnodennosti byl starý vévoda, jeho syn, takže byste věděli, jak vypadá, a jeho mladá žena. Takže to je jedna věc, která vám trošku chyběla, ale není problém, protože by se dala získat od té holky, kdybyste ji nedemotivovali. Tak.
Nějak to uběhlo, proběhla poprava, získali jste odměnu, za mě úkol jste splnili, super. Pak jste dostali nový úkol, protože mladý vévoda zmizel, dozvěděli jste se, že od stráží teda vyrazil z města, od starého jste se dozvěděli, že mezi tím vytuneloval rodinný rozpočet a taky jste zaslechli nějaké historky z předchozího večera, kdy jako jeden z mnoha tam toužil po té míšence a asi to nějak zaiskřilo, jako drby, mohlo to být, nemohlo být, ale byla to jediná stopa. Takže vás vyslal na cestu, bohužel tím, že neumíte jezdit, tak jste si to vzali pěšebusem, ale dobrý, vzali jste to tou kratší cestou, dorazili jste k vozu, kde jste pro mě záhadným způsobem rozjeli teda totálně punkové akce. Tam nevím, co se stalo. Ale pořád to ještě bylo dobré, jo? Vymysleli jste různé varianty. Nicméně, možná vzpomenete si, kdy, uděláme takové retrospektivu, když jste byli v tom sklepení toho dne, kdy měla být poprava a přišlo ráno, vzpomínáte si ještě na něco? Že ten chlapík umřel asi skoro jako si říct. Ne, on tam byl mu blbě a tak dál, ale byli jste, venku se rozednívalo, začínal život ve městě, vzpomínal si někdo na nějakou událost? Vyměnili se stráže. Vyměnili se stráže, něco dalšího? Odjezd karavan. Z města odjíždí tady ta kočovná společnost. Je to brzy ráno. Takže jedna důležitá věc. Vy potom máte popravu a tak dál, potom dostáváte úkol, handlujete s koňma, blbnete a tak dál. Opouštíte město. Když opouštíte město, vzpomínáte si někdo na tu scenérii? Kdo přicházel? Zrzek. Zrzek, přesně tak. Potom nějaká paní ještě, ale pro nás je důležitý spíše Zrzek. A vy jste se vydali jinou cestou, dorazili jste až k tomu místu, kde kempila karavana, tam jste to teda vylepšili a odtáhli jste milou paní. A když jsme ale ještě pořád v táboře, někdo na vás štěkal. Pes měl zranění, přesně tak. A možná něco povídal i ten chlap u ohně k tomu psovi. Že ten pes mu byl zpratým zjadný. Tomu psovi se něco stalo. Pesný. Oka. Co ale nevíte, ten pes jako kdyby pár hodin předtím, někdy v průběhu toho předvečera, se setkal s jedním chlapíkem, na kterého začal brutálně štěkat a vyjel po něm. Uh-huh. Tak víte, kdo to byl ten chlapík? To byl ten Zrzek. Přesně tak. Ten Zrzek se motal tady po cestě, oni ho potkali, ještě nezakempili, oni projížděli a pes vyjel po Zrzkovi a toho Zrzka docela brutálně dotrhal. Jakože ten chlap vypadal fakt špatně. Ale tohle informace máte, protože jste se na nic neptali a pálili jste. A on ten chlap paradoxně odešel, on dokonce utek. Takhle zmasakrovaný utekl pryč a pokračoval směrem k Lankerku, kde na cestě narazil na našeho mladíka. A co byste věděli, kdybyste teda putovali dál do města, protože jo? Uh-huh. A ve městě byste na Zrzka narazili a buď to kněžka, nebo předpokládám náš nekromant, protože ten tam něco takového zkoušel, ale na jiném místě, by zjistil, že ten chlapík je podivně studený. Ale že už potrhaný vůbec není. Že je dokonale vyléčený. Tušíte proč? Protože se nažal toho týpka, dokonale ho to vylečilo, je dokonale k nerozeznání od lidí, mluví, je chytrý, je to člověk, ale je studený. Nedýchá, nežije, nemá tep, je to něco, nějaká úplně jiná rasa, něco, s čím jste se zatím vůbec nesetkali a tam by náš příběh teprve startoval, protože byste začali rozplétat věci, které jsou tady zatím. A to byl takový náznak, na co můžete narazit v domovině, velmi vzácně. Zatím to v žádném příběhu, který se jako tohle vončete hraje, nebylo. Ale je ty asi ví, protože si pamatuje tyhle historie, jak tyhle bytosti vznikly. A oni by tady určitě být neměli. Měli by být daleko na východě, jestli vůbec, nebo už možná zmizeli. Ale zjevně jsou tady a zjevně tady tenhle bodec není sám. A kdybyste se ho dopátrali, trošičku ho sledovali, tak byste zjistili, že se s někým setkal a ta jeho mise tady je mnohem větší. A ve finále by vás čekal možná úplně velmi masakrální boj,
na hodně zvláštním místě, anebo byste rozklíčovali, co se tady kurva děje. A, takže příběh byl komplexní, nebyl jednoduchý, dal se zahrát za 3 hodiny, ale nezasmáli bychom se tak, jako jsme se zasmáli teď. Takže já moc děkuju a moc děkuji vám, že jste vydrželi tak dlouho sledovat. Není to nejistupný, musel odpovědět za to, že jsi mal jako, víš, doufaně v nějaké krásné ne, já se s tobě strašným žil, jsem se dlouho to já tiež nějako, hej, ale prostě, a nakonec toho byl taky tu, no, ale... Ne, takže to byl aspoň nějaký spoiler alert. Zažili jste takový klasický příběh družiny na 6. levelu. A zároveň jste zjistili, že v domovině se dějou občas hodně divné věci a že o nich zatím nic nevíte a třeba to bude úkol pro vás do budoucna.